čekáme, budeme moct pustit paralelně přenos do vedlejší posluchárny. Tak. Tak, můžeme? Myslíte, že to vedle už je? Tak, dobré odpoledne, dámy a pánové, milí kolegové, studenti, přátelé. Dovolte mi, abych vás opravdu úctivě uvítal tady na mimořádné přednášce v rámci našeho cyklu přednášek Fyzika jako dobrodružství poznání, což je vlastně jarní modifikace mnohaletého filozofického semináře Filozofické problémy fyziky. Před 14 dny jsme někteří z nás zažili přímé přenosu zase další dobrodružství poznání, protože bylo oznámeno na tiskové konferenci, to, co tam je napsáno, to, co asi všichni víte, proto jste přišli, první přímá detekce gravitačních vln, která byla způsobena tím, že se srazily kdysi v dávné minulosti před více než miliardou let dvě velmi hmotné černé díry, které rozvlnily prostor čas kolem sebe. A tenhle ten signál se šířil rychlostí světla po celém vesmíru. A dne 14. září minulého roku pozměnil trochu prostor a čas kolem zeměkoule. A v té době shodouokolností právě pustili vylepšené, velice precizní detektory Advanced LIGO a ty zaznamenali příslušný signál. Trvalo několik měsíců, než si ten tým, který postavil ty detektory, než analyzoval ty signály a byl si naprosto jist, že to není planý poplach a že tedy mohou oznámit i první přímou detekci gravitačních vln. Tuhle událost jsme samozřejmě nemohli zcela pominout, protože myslíme si, že se zapíše do historie dějin fyziky určitě. A proto jsme uspořádali tuto mimořádnou přednášku. Má tedy název přímá detekce gravitačních vln, ale pokusíme se vám popsat nejenom detaily toho objevu, abychom vás třeba i přesvědčili o tom, že tomu můžeme věřit, tomu té informaci, že byly zaznamenány, ale také se pokusíme dát jakési historické souvislosti, že to nespadlo z čistého nebe a že to trvalo 100 let, než se nám podařilo tu gravitační vlny zadetekovat. Mimořádná přednáška také, proto je nás tady více, budeme povídat o různých tématech, v tom pořadí, jak je tady naznačeno. Všichni jsme v podstatě z Ústavu teoretické fyziky a přesně řečeno z té části, která se systematicky zabývá dlouhodobě teorií gravitace a různými astrofyzikálními a kosmologickými aspekty té teorie a nyní tedy formálně zastřešenou centrem Alberta Einsteina pro gravitaci a astrofyziku. Tak, nebudu asi příliš přehánět, když řeknu, že to je skutečně historická událost. A v tomto slova smyslu to skutečně zapadá do toho cyklu, který jsme tady poprvé loni zavedli fyziku jako dobrodružství poznání. Bylo to 12 přednášek, polovinu jsem měl já a polovinu profesor Cejnár. Letos ten cyklus zase začne za týden a bude kolega Krtouš a kolega Cejnár. A já jsem tady hovořil o koncepčních revolucích klasické fyziky a kolega Cejnár potom o koncepční revoluci 20. století, kvantová fyzika a tak dále. A v tomto slova smyslu vlastně to mé úvodní vystoupení je navazování na to, co jsem tenkrát hovořil, protože já jsem tenkrát rozvíjel historické okolnosti formulace teorie elektromagnetického pole, Faradayovy objevy, experimentální a jeho vize, které pak dokončil v matematické podobě James Clerk Maxwell. A v roce 1864 napsal článek, který se přímo jmenuje tak, jak je tam napsáno, a ten také vystihuje, co je obsahem toho díla, totiž vytvořil dynamickou teorii elektromagnetického pole. A ve stejném díle, jakožto důsledek svých rovnic, které sformuloval, předpověděl existenci elektromagnetických vln. Trvalo ovšem 24 let, než ty vlny byly experimentálně detekovány, jak všichni víme, Heinrichem Rudolfem Hertzem. A tím se vlastně odstartovala telekomunikační revoluce 20. století, internety, mobily a já nevím, co všechno. Maxwell se toho nedožil, protože zemřel v mladém věku v roce 1879. Ve stejném roce, jako se narodil Albert Einstein, který vlastně ten program Maxwellův dotáhl ještě dále a aplikoval ho na teorii gravitace. A o zhruba 50 let později sformuloval dynamickou teorii gravitačního pole. A okamžitě poté, co tu teorii dokončil koncepčně i své rovnice, tak předpověděl v článku, který zakručuje, že ukážu rychlosti, existenci gravitačních vln. Takže tady máme naprosto analogii, obě jsou to dynamické polní teorie a obě v zápětí svými objeviteli byly zanalyzovány a oba předpověděli existenci vln. A pak tady byl dlouho velký otazník mezi
hercem a Maxwellem uplynulo 24 let. A tady jsme museli čekat celé století na to, jako kdo a kdy naměří to, co Einstein nekrát předpověděl, a dneska už tedy můžeme ty otazníky doplnit. A můžeme ji doplnit tímto způsobem, že objevitelí už tady nebyl žádný jen jedinec, nějaký geniální mozek experimentální, ale celá skupina tisíců lidí sdružených ve stovkách organizacích za finančního nákladu několika set milionů dolarů či eur, kteří postavili vysoce tvrdivá zařízení, která jediná byla schopna konečně zadetekovat tak slabé signály, které tenkrát byly schopny. Nebudu dlouho hovořit o té teorii, toho tady byly ty minulé přednášky, které můžete nahlédnout třeba na YouTube a tak dále, ale přeci jenom bylo by dobré připomenout, že všichni známe teorii gravitace Newtonovu, kterou nás učí na základní střední škole, a ta v podstatě popisuje gravitační působení jako bezprostřední silové působení hmotných objektů na dálku. Einsteinova teorie, která přichází o 200 a něco let později, V podstatě z toho vyšel z reformulace té Newtonovy teorie v Poissonově řeči, že místo síly zavádíme skládní potenciál, místo tohle vzorce máme Poisson. Výborně, děkuji. Tak já to zkusím rychleji, teda. 230, ne, tak nějaký drobný mínus. Ta síla teoretické fyziky v praxi. Takže, pane docente, máte za vši dneska. A já bych to dopadl víc. Zkrátka, přeformuloval celou teorii do této zvláštní podoby. Místo jednoho skalárního potenciálu gravitačního se ukázalo, že jich potřeba víc, řekněme 10, 16, ale symetrická matice a tak dále. A místo této Poissonovy rovnice dále nějakou příliš Einsteinovu rovnici. Ale co je ještě pozorhodnější, není to nějaké zvláštní pole popsané nějakým tenzůrkem. Ale to pole, které tady máme, je přímo geometrická vlastnost prostoru a času. Je to prostě deformace prostoru a času, což všichni asi víte, ale symbolicky to tady takhle znázorňují. Takže ta Einsteinova teorie, o které mluvíme, v níž byly učiněny předpovědi geometrických polí, bylo tato teorie, polní teorie, kde je možné nejenom zdeformovat prostor a čas, ale je také možno rozvlnit. Když někde bude mít nějaký zdroj, tady to malé M, který vybuchne jako supernova, tak ten signál se předá do toho okolí a bude se šířit v podobě vlnek, tak jako máme vlnky na hladině vody a v jiných kontinuích. Tak, tady máme teda koncepční rámec té teorie. Přeci jenom ještě si dovolím tady ukázat ty rovnice, jak je dnes zapisujeme. A jenom připomenu, že tady nalevo máme právě geometrické vlastnosti prostoru času, odvozené tedy z té metriky. Napravo pak máme hmotu popsanou tenzorem energie hybnosti. A celé to funguje tak, jak se obvykle říká v populárních přednáškách, že hmota tady napravo říká prostoru času, jak se má zakřivit. To znamená, z daného termíní musím napočítat řešení těch rovnic g míní, to znamená křivost, metriku toho prostoru času a z toho pak křivosti a tak dále. Ale naopak, když už mám patřičně nakřivený prostoru čas, jako třeba tady na tom předchozím obrázku, no tak pak už je určeno, jak se budou hýbat testovací částice. Takže v tomto slova smyslu ten zakřivený prostoru čas zase zpětně říká, jak se má ta hmota, která tady je pohybovat. A to všechno musí být uzavřené, aby to bylo konzistentní. To znamená, z toho plyne, že ty rovnice budou zjevně nějak nelineární a musí se řešit najednou, jak ten pohyb té hmoty,
konzistentně s tím, jak zakřivuje prostor, čas, v něm se ta hmota hýbe a tak dále. Takže to je ta celá komplikace té teorie, nejenom, že tedy je geometrická, ale hlavně je to silně nelineární systém, který se musí nějakým způsobem řešit. Nebudu tady se dlouho zdržovat, nebo skoro vůbec u té historie vzniku té teorie, o to jsme měli minulý rok, kdy jsme oslavovali 100 let té teorie a byly tomu věnovány speciální přednášky, tak bych jenom připomněl, že poté, co dokončil speciální relativitu a sepisoval předhodový článek o ní v roce 1907, si v Bernu ještě uvědomil princip ekvivalence, jádro obecné teorie relativity, který pak přeformuloval do lepší podoby během pražského pobytu a odvodil z něj dva hlavní důsledky, ohyb světelných paprsků a rudý posuv v gravitačním poli. Poté, co odešel na další třisemestrální pobyt v Curychu s pomocí kolegy Grossmana, začal dávat té své teorii matematickou podobu, dneska bychom řekli v řeči diferenciální geometrie, a hledal ty rovnice, tyhle ty složité rovnice. A tomu trvalo další skoro dva roky a dokončil to slavně na konci roku 1915. Tak zase jenom v rychlosti, ale to budete jenom jako takový průlet, kdybychom měli u pražského období se zastavit, tak především bychom asi připomněli, že Prasun měl ve Vnitřné ulici blízko děkanátu matematicko-fyzikální fakulty, že? A napsal tam tento velice důležitý článek o vlivu gravitace na šíření světla a tady, když se na to podrobně podíváte, tady vidíte zvoneček pro rudý posuv a tady pro ohyb světla, takže to, co jsem tady už předestal, tady skutečně v tom článku sepsané v roce 11 v Praze najdete. Tady dokonce vidíte z jeho poznámkového bloku, jak propočítával vůbec poprvé, jak bude paprsek se ohýbat kolem velkých hmot a tak dále. A pak napsal ještě další čtyři články, než odešel do Curychu, kde s kolegou Grossmanem napsal v roce 13 toto dílo, které má 36 stránek a věnuje se nástup zobecněné teorie gravitace, zobecněné teorie relativity a teorie gravitace. Pár dvě části, první fyzikální napsal Einstein, druhou pak napsal zvlášť Grossman. Takže když se podíváme na tu stránku, na tu další stránku, co napsal Einstein, tak tady už rozpoznáváte třeba metrický tenzor, a tady vidíte, že ví, že má zobecňovat Laplacovu rovnici nějakým způsobem. To byla dlouhá cesta a dokončili až v Berlíně v listopadu 1915, poté co použil, jak je tady napsáno, 3P, princip relativity, princip ekvivalence a pak jako experimentální vodítko měl anomální pohyb stáčení perihela Merkura, ale to jsou sice vodítka, ale jakou konkrétní podobu mají ty rovnice mít, to vůbec není triviální a všechno to do sebe začalo zapadat v listopadu roku 15, kde na čtyřech po sobě jdoucích zasedání Ruské akademie předložil tu finální teorii ve své krásné podobě. Nebudu to tady podrobně rozebírat, pojďme se spíš jenom podívat na to finále, to je skutečně faksimile toho, té prezentace, že jo, tedy toho článku bychom řekli z 25. listopadu 1915, to znamená, před pár měsíci jsme stavili 100 let, teda dobudování obecné teorie relativity a to má jenom tři jako kusek stránky. Tady je titulní strana, kde tady má nějaký aparát diferenciální geometrie a tady nahoře formuluje své polní rovnice v případě vákua, že Ricciho tenzor musí být nula. A to, co mu právě trvalo dlouhou dobu, je, že takhle mají vypadat ty obecné rovnice, když tam je přítomná hmota, my je píšeme dneska v trošku jiné podobě, ale jsou to přesně oni. Zkrátka jenom tady převedeme zprava doleva, spíš máme, odečítáme listopy nalevo a ne napravo. Ale v zásadě jsou to přesně ty rovnice. V ten okamžik byla teorie dokončena, on sedl a napsal 50 zhruba stránkový článek, v podstatě už učebnici nebo přehled, který se jmenuje přímo základy obecné teorie relativity. Dopsal to, řekněme, v půlce března roku 1916 a vyšlo to pak v roku 1916, to znamená, je to teď právě 100 let, co byla teda ta teorie prezentována v této už celá konzistentní podobě. A tady vidíte rukopis, který, tady ta první stránka, napsaná teda Einsteinovým vlastním rukou, která je teda jako velice cenná věc, dneska uchovávána v archivu Hebrew University v Jeruzalémě. Jen co dokončil tenhle ten přehledový článek o té své nové teorii, tak začal psát další článek a to je ten, který nás dneska hlavně zajímá. Byl předložen 22. června roku 1916, jmenuje se aproximativní integraci rovnic gravitačního pole, ale vlastně by se to mělo jmenovat o gravitačních vlnách. Když se na to podíváte, tak on tady prostě jenom rychle zopakuje ten aparát obecné teorie relativity, tady jenom připomíná, že bude řešit, že metrický tenzor, ta deformace prostoru času, je plochý prostor čas a na tom nějaké malé poruchy. Dělá linearizaci těch svých rovnic, což provádí tady na té druhé stránce a na třetí stránce má výsledek a ten zní tak. Takže zkušené oko matfyzáka i nematfyzáka, který je trochu poučený v těch technických oborech a matematice v tom jasně rozpoznává, tady dáme operátor neboli vlnovou rovnici a napravo máte na zdroji hmota, která vidí ty patřičné. Takže já jenom si ukázat, že tady vidíme někdy v půlce roku
1916 je tady v tomto článku na 3 stránkách odvozeno, že slabé gravitační poruchy, perturbace by se měly šířit podle vlnové rovnice a je tady zabudováno v tom D'Alembertiánu, že tedy rychlostí světla a dokonce Albert Einstein tady pokračuje dál a hned odvozuje integrální formulku pomocí metody Greenových funkcí. A tady je nějaký retardovaný potenciál, jak by měly vypadat poruchy z nějakého ostrovního zdroje. A o kousek dál tady dokonce řeší vlnovou rovnici a analyzuje, že by tam měly být nějaké transverzální módy, že by ty poruchy měly být příčné. Byť on ještě nevěděl, že ty podélné módy jsou jenom souřadnicová volnost a tak dále. Ale v zásadě tam najdeme, že ty vlny existují, že se šíří rychlostí světla, že mají příčné, že jsou příčné povahy v zásadě. A dokonce tady má předchůdce té formulky slavné, vyzařovací a tak dále. Jenom bych tady připomněl, že v dnešní podobě to píšeme de facto prakticky podobně, jenom používáme trošku jiné zápisy. No a pak, o dva roky později, v roce 1918, se ještě jednou vrací tady k tomu této tématice a píše rozsáhlejší dílo, které se už přímo jmenuje o gravitačních vlnách, kde to shrnuje přeci jenom s jakýmsi větším nadhledem, opravuje drobné technické chyby, byť ne všechny, ale v zásadě prezentuje v trošku ucelené podobě kompletní vizi toho, že by měly existovat gravitační vlny. Takže zde jsme ocitáme tedy na konci, řekněme, roku 1918. Einstein dává jasnou předpověď, že by se to gravitační problém mělo šířit v podobě vln. A co následovalo potom? A tady já ukončím své povídání vstupní, které již tak trvalo možná 15-20 minut. A předal bych slovo panu profesoru Vičákovi a poté docentu Langrovi, aby nyní pokračovali, protože se ukáže, že vlastně potom trvalo dalších zhruba 40 let, než se vůbec ujasnil, jestli tyhle ty gravitační vlny vůbec existují, jestli jsou fyzikální, jestli vůbec je možné detekovat, že trvalo tak dlouho, než se vlastně v rámci přesných řešení, přesné teorie gravitačního záření ujasnilo, jaké jsou vlastnosti těch vln celé té úplné nelineární teorie, nikoli její lineární. Takže teď by byl, myslím, správně okamžik, abych už zmlkl a předal slovo svým dalším kolegům. Takže já bych poprosil Jirku, která se udělal. Budeš stát k tomu, že? No nemusí, že to je. Jo, vidíte, že je to historický, ale máte to ve srozumitelnějším jazyce, ne v němčině, ale v angličtině. A v češtině tam nebude asi nic, protože já jsem jenom různě přesynudoval, snad to třeba zvládnu. To je staré folie. Ale já se vrátím ještě do roku 1905, prosím vás. Neboť nejenom všechno udělal Einstein. Od toho strašně udělal Poincaré. Poincaré vymyslel skoro celou speciální relativitu a 6. června 1905, a s podivem ve Virgu neprotestovali proti tomu, byl Poincaré, kdo odvodil Lorentzovy transformace a řekl, že Lorentzovy transformace tvoří grupu. Proto tomu říkáme, zvlášť ti, co dělají teorii pole kvantovou, tak tomu říkají Poincaré, za když tam vezmete nejenom rotace a takový ty boosty, co je známý jako speciální Lorentzova transformace, ale vezmete tam taky translace. A Poincaré na konci toho článku, který se jmenoval Sirla dynamiky des elektron, ono se to všechno jmenovalo, to bylo tři neděle před základním článkem Einsteinovy speciální relativity, prohlásil, že všechny interakce naprosto ve vesmíru se můžou šířit maximálně rychlostí světla. A že jmenovitě je to gravitace, která se musí šířit prostřednictvím gravitačních vln, a to tak, že jestliže prostě zahybete teďka Zemí, tak okamžitě se vyšle gravitační vlna, která dopadne na měsíc a zakledá trošku měsíce. Takže de facto se dá říct, že Poincaré samozřejmě, že neměl tu teorii, o které tady mluvil Jiří Podolský, neměl teorii gravitace, jaký potom vybudoval Einstein, ale měl opravdu velikánské insighty, očividně jako měl velikánské insighty do té speciální relativity. Tady tohle tu už de facto všechno bylo řečeno, až na to teda, že ten Einstein věděl, že ty vlny existují a že se šíří rychlostí světla, tuhle tu rovnici jste viděli. Jo, důležité je, že skutečně v tomhletom D'Alembertiánu je, já jsem se tady snažil napsat hodně malinký, jedna omeno C na druhou, kde to C je univerzální konstanta, je to samozřejmě, že jo, rychlost světla taky. A takže ty vlny se šíří opravdu rychlostí světla v této lineární teorii. Byla diskuse velká, už nevím, kolikátej to byl, já jsem tehdy ještě ku podivu nežil v tom roce 13. Takže ten, byla diskuse mezi Bornem a mezi Einsteinem a
bylo to to, co tady říct, promítal tu Entfur teorii, tu návrhovou teorii, a tam z ní jasně plyne to, že v té slabé limitě, v těch slabých gravitačních vln, ty vlny se musí šířit rychlostí světla, byla tam diskuze mezi Einsteinem a Bornem, která je zaznamenána, a kde Born se optá, jak se budou šířit gravitační účinky v té vaší Entfur teorii, a Einstein už to v roce 13 řekl, jasně, ty se budou šířit rychlostí světla. Tady o tom jsem mluvil, o těch nelineárních rovnicích, a o nich nebudu teďka povídat. Jakým způsobem působí ta vlna na částice? Normálně, když máte nabitou částici a dopadne na ní elektronická vlna, tak začne oscilovat, že, tou nabitou částicí. Tady to tak není, tady všechno, každá hmota padá samozřejmě stejně v daném gravitačním poli, ale oni působí slapovými silami, určitě se tomu říká, když se teď dělá ty rozdíly mezi jednotlivými částicemi, tak se tomu říká rovnice geodetické deviace, ale to nepotřebujeme. Ale vidíte, že nejdřív je ta kačenka takhle, pak je sploštěná a takto svisle dohromady, ale takhle je natažená, a v tom dalším cyklu to vypadá zase takhle. Tohle je docela takový názorný, když si uvědomíte, proč právě se staví ty 4-kilometrový interferometry, protože to taky, že jo, ta vlna nějakým způsobem takto stlačuje. Já jsem tady použil ze svých skript s Rudenkem, jak to vypadá, oni jsou dvě polarizace, vidíte, jak je to všechno odfláknutý. Ale vidíte, že tady je ten kroužek, tady se to spláskne a v další čtvrtě po čtvrt periody, tak to se to protáhne zase takhle nahoru. Ale pak máte další polarizaci kříž, která vypadá tímto způsobem. Ta kružnice se přimění na tuto elipsu, na kružnici zpátky na takovou elipsu. A samozřejmě, když složíte tyhle lineární polarizace do sebe, tak můžete dostat kruhovou polarizaci. Takže například to, o čem tady bude potom hlavně povídat Tomáš Ledvinka, opravdu o tom objevu, kde se srážejí dvě černé díry, které kolem sebe musí takhle orbitovat, tak když koukáte na tenhle ten objekt kolmo, na tu rovinu, kdyby tady ty černé díry lítily, tak ty gravitační vlny budou kruhově polarizované. Zatímco když se koukáte ze strany, tak budou lineárně polarizované. Takže ty gravitační vlny, samozřejmě teďka mluvíme o teorii přibližné, že od toho lineárního pole, tak jsou takové. A ku podivu vznikly velké potíže. Možná, že před tím letem bych měl říct něco jiného ještě, a proč jsem přinesl tuhletu knihu. Největší věc, kterou Einstein udělal v relativitě po roce 1920, je bez pochyby EIH metoda, což nese jméno Einstein, Innefelder, Hofmann, a je to aproximační metoda, která z těch komplikovaných lineárních rovnic se snaží odvodit rovnice pohybu. Infeld s Plemanským, což byli zcela vedoucí polští a světoví, se dá říct, fyzikové. Infeld ostatně, jak víte, tak napsal s Einsteinem to, co si kolegové tady vypůjčili jako název semináře a co je v češtině k dispozici, fyzika jako dobrodružství poznání, že? Tehdy Einstein Infelda pozval, že mu chtěl finančně pomoct a rozhodli se, že napíšou nějakou populární knížku. Tak Einstein si toho velice považoval, že tuto metodu vyvinuli, ale ta metoda, která spočívá v tom, že začnete ty rovnice, prohyb těles, rozvíjet v tomto V lomeno C, tak když chcete dostat členy, které jsou úměrný V lomeno C na druhou, tak Infeld tvrdil, že je to jako přeplavat kanál La Manche. Ale když chcete dostat členy, které půjdou jako V lomeno C na čtvrtou, tak Infeld tvrdil, že je to jako přeplavat Atlantický oceán. A to oni nepřeplavali, ale dneska lidi jako Damů, Francouzů a mnoho dalších plavou, abyste dostali gravitační vlny, tak potřebujete členy tohoto typu. A proto, když se podíváte tady do této knihy, já to snad nebudu číst, aby to posvíčilo, tak v této kouzelné knize, kterou mnoho lidí obdivují, co se týče pohybu v obecné relativitě, na konci tvrdili, že vlastně nevědí, jestli volně gravitující částice září nebo nezáří. Ta kniha vyšla v roce 1960 a stále se diskutovalo. Volně gravitující znamená ne, že vezmete ký, který roztočíte nad hlavou, který září gravitačně, protože vy mu dodáváte energii nebo činku nějakou, ale prostě třeba dvě černé díry, které kolem sebe orbitují. Ku podivu ale, když oni tohle nedosáhli v aproximační metodě, tak Einstein se snažil o to, aby nalezl přesné řešení těch svých rovnic. A to bylo společně s Rosenem. A to dopadlo docela špatně. Jak vidíte, já tohle často používal, protože jsem se bavil těma přesnýma řešeníma zářivýma, tak vidíte, že tady, i když v roce 1913 teda Einstein jasně připověděl existenci v té diskuzi už ve Vídni, tak přesto psal Bornovi v roce 1936. Společně s mladým spolupracovníkem se přisjel k zajímavému výsledku, že gravitační vlny neexistují. Ačkoliv se předpokládalo jako jistota, že existují v první aproximaci. To ukazuje, že nelineární obecně relativistické rovnice pole nám můžou říct víc, anebo nás můžou více omezit, než jsme doteďka věřili. Jen kdyby to nebylo tak obtížné najít přesná řešení. To píše v roce 36.
Oni totiž začali zkoumat rovinou vlnu, já vám za chviličku ještě uvidím, a mysleli si, že sebou nese singularitu. To byl omyl Einsteinu, Vytohro Husena. Ona ta singularita byla de facto souřadnicová. Dala se prostě vhodnými komplikovanými transformacemi odstranit, ale ukázalo se, že tam žádná singularita v té nekonečné, pravda, ale rovinné vlně není. K recenzi to dostal Robertson tehdy, to byl slavný americký fyzik z Caltechu, kosmolog, znáte možná Robertson-Volkerovu metriku, popis vesmíru, Friedmanova expandací a vesmíru. Robertson to skritizoval a navrhl jim sám, že by bylo dobře zkusit cylindrickou vlnu, protože v cylindrické vlně tam patrně budete mít ten drát, tý osu symetrie, který bude nějakým způsobem singulární, ale třeba bude vytvořit takové řešení, které skutečně bude nesingulární, a to skutečně oni realizovali, Einstein se velice rozlobil na Fizrev. A už tam neposlal nikdy žádný článek, protože oni mu ten první článek odmítli, a poslal to do Journal Franklin Institute, tady to, ne, tady to není napsáno, uvidíte to na dalším. A Einstein už nikdy ve Fizrevu dále nepublikoval. Takže tohle to byla situace, tady vidíte tu cylindrickou vlnu, to je ta diskuse Einstein s Bornem, a tady vidíte tu vlnu rovinou. Protože tady jsou asi lidé, kteří také neměli moc relativitu, já to budu potřebovat trošičku během další hodiny. Tak tady si představte, že máte čas. V relativitě tady mělo být vždycky rychlost světla krát čas. A tady máte prostorovou souřadnici, řekněme x. Tak to, co je tady nakresleno dole, to v prostorovém diagramu znamená toto. Vy máte takovou křivou omáčku, a to čelo se pohybuje rychlostí světla i ten zadek, a to všechno je v plochém prostoru. Takže tady je plochý prostor. Žádná křivost, ale tady je křivost. Což já symbolicky napíšu takto. A tohleto tady pod tím, to je prostoročasový diagram. Vidíte, že tady tohleto je historie toho čela a tohleto je historie toho zadku. Když to protnete v daném čase, tady je čas, že? C mám rovno jedný samozřejmě. Když to protnete v daném čase, tak dostanete právě tady ten obrázek, co jsem zde udělal. Zásadní pokrok dospěl, nebo k němu došlo tehdy, když si lidi uvědomili, že mají nějakým způsobem zkoumat ty vlny tak, děkuju, že nebudou, podívejte, představte si, že tady máte čas, jestli je to CT nebo jenom čas, to je jedno. A představte si teďka, že tady máte, řekněme to X, a že vyzáříte nějaké světlo, tak to světlo má X rovno CT, že jo, to je podle čeho se pohybuje v plochým prostoru. A zhruba to tak bude také v tom křivém prostoru. Takže bude nějak takto. Další, který by si to tak bude třeba takto, když to budeme myslet ve směru kladné osy X. A ten zásadní omyl byl, že lidi se dívali především na to, jak vypadá pole záření. Pole záření se většinou projevuje hodně daleko, že je těžké i v elektromagnetismu zkoumat, čistě vybrat pole záření ve srovnání s kumulonimbickým polem, kdybyste byli blízko těch zdrojů. To záření ubývá jako 1/R v nekonečnu, takže si chce dívat hodně daleko. A když byste to záření zkoumali tady, v tomhle nekonečnu, že vy ho prostě propnete a žádné záření, které tady prochází, neuvidíte. To, co bylo opravdu výraznou věcí v matematické formulaci a nakonec pochopení gravitačního záření, že lidi začali chodit do nekonečna v tomto směru. Že zavedli souřadnici U, které se říká retardovaný čas tady, a která se rovno jedný, čeho bude rovna t minus x, takže když vezmu u pevný, u konstantní, tak do nekonečna tímto způsobem. A tím se přišlo na strašné věci. Lidi začali dělat rozvoje právě kolem nekonečna, přitom když zavedli souřadný systém, který byl vázán na tuhle ten retardovaný čas u. A přišli na takové věci, člověk, který hlavně tohle to dělal, byl Bondy, a tohle vynechám, abych to urychlil. A ten souřadný systém, vidíte, možná, že bylo lepší teďka zase trošku přitmět. Ten souřadný systém vidíte tady, a nemá smysl ostatně bádat, ale vidíte, že to uhraje velikánskou roli. Je tady také nějaké theta, tohle je axiálně symetrický problém, je tady nějaké R, což je prostě jakási takzvaná luminozitní vzdálenost. Ale důležité je, že třeba ten Bondy ze spolupracovníky, já mluvím v roce 62, tak dostali vztahy tohoto toho typu, kde ukázali, že hmota, která je obsažena v tom záření, musí nutně klesat. A klesá v důsledku tomu, že tady je nějaká taková funkce, který se říkalo informační funkce News Function, a že teda to gravitační záření opravdu nese sebou nějakou hmotu energii. V podstatě slyšeli jste v tom experimentu, o kterém Tomáš bude mluvit, tak v tom odešly asi tři hmoty Slunce. Ale jasně se prokázalo, že nese to gravitační záření nějakou hmotu, je, že jste s tím zářením opravdu šli do nekonečna a že jste dokázali tímhle tím způsobem identifikovat, kolik hmoty opravdu mohlo odejít a co to, co hraje opravdu zářivou charakteristiku, tak je
tady tohleto CU, který se říká informační funkce, z důvodu, který vám úmyslně neprozradím. Jo, podívejte se, já teďka chvilku budu mluvit to, o čem jsem se sám bavil trošku, a potom jsme dlouho na tom dělali se svými kolegy, jako s Pravdou a Jiřím Podolským a s Pavlem Krtoušem, s Zdenou kosmologickou konstantou, což jsou velice umělá, ne rozhodně nějaká v přírodě se nacházející řešení, ale jsou to jediná řešení Einsteinových rovnic, která jsou zářivá pro částice. Takže máte kolem asymptoticky plochý prostor a užívali se i numerické relativitě jako různé testbedy. Jedná se o to, že máte nějakou částici, která jde z nekonečna, tady vidím taky Davida Kofrodě, který ukazoval dobře newtonovské limity, která prostě jde dolů, mě se nějak stále více třesou ruce, to je alkohol. A potom se to otočí a jde to zase zpátky a totéž je to tady. Takže je to nějaký takový rovnoměrně urychlený objekt. A ono ku podivu, pro tenhle ten rovnoměrně urychlený objekt máte dvě symetrie, jednak axiální symetrii a jednak takzvanou boostovou symetrii. A já jsem tehdy už dávno hrozně, to mě bylo hodně málo zatím, ale asi víc o něco než vám, asi 620 tady v tom roce, tak jsem se bavil speciálníma řešeníma. Pak se ukázalo, že ta třída řešení je mnohem větší, a když jsme se bavili, kdo jste viděli trošku relativitu, tak vidíte tady ty dvě symetrie, jeden je tenhle, ten takzvaný boostkilling vektor, ale tady je prostor a prostě může tam být spoustu záření. A opravdu ten můj největší zážitek byl z toho, že já jsem teda analyzoval nějaký takový komplikovaný řešení, kde tady byly složitý funkce těch různých souřadnic, který vám tady nebudu vykládat, abych to moc nezdržoval. A který ale, když jste dosadili do vzorců, nebo pokusili se celý přeformulovat v tom Bondyho systému, tak musíte dlouho počítat, tak tohle jsou ty výpočty. A když tohle to uděláte, tak nakonec prostě skončíte s fantasticky jednoduchým výsledkem, který je jediný, doposud známý a těžko bude jiný, protože potřebujete aspoň dvě symetry, abyste měli explicitní vztahy. A to je to, že to gravitační záření tady, ještě pardon, já jsem vyšel z přesných řešení, to je teda obsaženo v této práci z toho 68, na kterou se pak navazovalo, z přesných řešení, ale teďka jsem předpokládal, že hmoty těch částic jsou hodně malý. Jo, takže já jsem dělal také jakousi aproximaci, ale vycházel ze zpřešného řešení, čili jasný, že to záření existuje. Tam kvadrupol žádný nebyl, je tam oktupol a tohle je oktupolové záření, ale je to založeno na přesných řešení. V tomto smyslu, například tady to mohlo být pro volné částice, ty volné částice nejsou moc fyzikální, protože jedna musí zápornou nákladnou hmotu, ale ona i negativ mass is positively amusing, jak někteří lidé píšou. Ale v každém případě tam můžete být jenom kladné hmoty také. A vůbec se neliší to, jestli volně gravitují ty částice, anebo jestli jsou pod vlivem nějakého třeba tyčky, která je spojuje. Čili ta otázka Infeldova ostatních je tady samozřejmě v velice speciálním případě jasně odpovězena. Já bych jenom chtěl říct úplně na závěr to, že tady je to oktupolové záření, protože ten kvadrupolový moment, co v tom případě těch přesných řešení vymizí, ale jinak je gravitační záření je kvadrupolové, ale proto je taky velmi slabý. Ten výkon toho gravitačního záření, který je úměrný G, loveno C na pátou, krát, já to napíšu symbolicky, třetí derivace kvadrupolového momentu, tak na druhou, tady jsou nějaké tenzorové složky. Čili je to fantasticky malý, přitom je gravitační koncentra a tohle to je rychlost světla. A proč, prosím vás, je to kvadrupolové záření a ne dipolové jako v elektromagnetismu, to všichni pochopíme. Vemte si částice v elektromagnetismu, pro které platí, že E, I lomeno MI, bude nějaká konstanta. Třeba 5, to je jedno kolik, prostě daný specifický náboj. Tak když si napíšete, kolik je dipolový moment, tak ten je EI. RI. Ale jestliže platí tohle, tak toto se rovná konstanta krát RI. RI. Suma. A teďka ale proto, aby vám to dipolově zářilo, tak potřebujete derivaci časovou. Čili tady si uděláte derivaci, potřebujete de facto dvě. No ale už když tady to vidíte, tak co je tohleto? To je suma z MI VI. Což je přeci celková hybnost toho systému. A ta celková hybnost systému se musí zachovávat. Proto tohle nemůže na čase záviset a proto neexistuje gravitační dipolové záření, neboť, a to je ten poslední výkřik, pro gravitaci přesně to neplatí, ne? Platí, že gravitační náboj, všechny hmoty padají, o tom se zmiňoval Jiří Podolský o principu ekvivalence, všechny hmoty padají ze stejným zrychlením, že jak Zemi, ať vám kilogramové závaží nebo lokomotivu, cokoliv, všechno to padá stejně. Děkuji. Tak, děkujeme. Takže
možná bych to shrnul tak, že v 60. letech se ujasnilo v rámci přesné teorie, že ty vlny mají existovat, že skutečně jsou reálné, jak tady bylo ukázáno s těmi formulkami. A já bych teď poprosil kolegu Langera, aby řekl o tom, jak poprvé se lidi pokusili tyto gravitační vlny zaznamenávat. Možná bych tady ukázal, zkusil zpátky trošku do té mojí prezentace, kde jsem skončil a ukázal vám tohle a hned dám slovo kolegu Langerovi. Jo, já nejsem Langer, ale strašně nevyrychovaně se tady zapropaguju, abych uvedl pana docenta Langera. Já, protože jsem chvíli byl u toho Kipaterna, který to oznamoval na Caltechu, tak já jsem mu napsal, jak tady v Praze všichni členové naší pražské skupiny are following news from Langer with much excitement, joy and great admiration to your work. A pak píšu, jak to bylo prýma být v jeho skupině, thanks and congratulations. A Kip odpověděl hned druhý den a napsal, dear Jiří, thanks for your very kind words. I am so lucky to have been associated with such a superb team of experimenters. Já jsem tak šťastný, že jsem spojený s takovým vynikajícím týmem experimentátorů. Já jsem tímto chtěl a zapomněl na to, to přirozeně převést, protože budeme teďka mluvit dále o experimentu. Tak já jsem jenom chtěl uvést docenta Langera a tu tématiku, kterou tady budeme popisovat, že tento velký muž, Josef Weber, vydal tady, vidíte, 1. ledna roku 1960, článek, který se přímo nazývá Detekce a generování gravitačních vln. Byl to on, který jako velký průkopník a pionýr začal budovat nějaké detektory, vidíte, tohohle nějakého typu. A poprosím docenta Langera, aby více přiblížil tuhletu tématiku. No, já vlastně jenom povím takovou krátkou historku o tom, jak jsem urazil profesora Votrubu. Dej tam, aby to nechtěl. No, víte, ono zkazil pointu. Zkrátka, v roce 1969, vyšel článek o výsledcích právě Josefa Webera, kdy oni ohlásili, že tedy objevili gravitační vlny. A já jsem byl v té době zrovna v Londýně u profesora Honora a tam po nějakém semináři všichni byli hrozně nadšení. A já jsem říkal, že to vlastně není taková senzace, protože to, že musí existovat nějaké gravitační vlny ve smyslu konečnosti šíření, každé interakce, že to prostě je jasné. A Bonor mi na to řekl, to je typicky středoevropský způsob uvažování. Takhle vždycky mluví Bondy. No, mě to polichodilo, no, protože ten Bondy to byl člen prostě velice slovutný muž teorie gravitace, takže mi to se líbilo. Cože? A ne v teorii gravitace. Teorie stacionárního vesmíru. No. A potom asi po roce jsme měli seminář, já myslím, že mluvil profesor Byčák, nejsem si jistý, ale každopádně tam byl profesor k tomu objevu gravitačních vln a různých aspektů gravitačních vln a profesor Votruba říkal přesně to, co jsem říkal já. Tak já jsem mu říkal, že Bonor tedy řekl, že to je typický středoevropský způsob uvažování. Dokládal jsem to tím Bondym, ale Votrubu to myslím neuspokojilo, protože asi po 10 letech, když dělal nějaký interview pro časopis pro fyziku, tak jako tak smutně tam říkal profesor Byčákovi, s tím interview dělal, že vysokoškolský profesor musí snést, když mu mladý asistent řekne, že má typicky středoevropský způsob uvažování. Že to je typicky středoevropský způsob uvažování. To jsem se říkal před chvílí, když jsme se měli vítajem, tak Jiří Hořejší, který s náma jel, říkal přesně to, co jsem říkal tenkrát já. Ale tak, no. Teďka tady mám, to uslyšíme ještě, že jo, ale tady je takový ušlechtilejší způsob, než to, když se naznačuje, že když čerčí někdo kýjem nad hlavou, tak vznikají gravitační vlny, protože se mění kvadrupolový moment,
tady do takové ušlechtilejší poloze, že jo. A právě, že jo, tady jsou, že to můžou být hvězdy, co kolem rotujou, určitě jako dvojhvězda, vyzařuje gravitační vlny, ale jde o to, jak jsou silné, neutronové hvězdy, splývající černé díry. To jako je spíš novinka, ty splývající černé díry. Ten Joseph Weber jako jasnou představu neměl o těch zdrojích, jo. Tady oni říkali, ten, že to má česky teda a německy a profesor Byčák anglicky a česky, tak já jsem to mám česky, ale taky turecky. Protože díky zase Jiřímu Hřešivu víme, že Patláma je expoze turecky a Big Bang se řekne Büyük Patláma. Ale teď samotnému to, co dnem budeme udělat. Ta myšlenka, to už tady musel prostě Byčák. Prostě, když má být částice, padá na ně gravitační vlna, tak oni začnou kmítat. Teďka Weber si představil, že z určitých důvodů, které jsou celkem pochopitelné, čím je větší to těleso, čím má větší hmotnost, tak se projeví více ten účinek té gravitační vlny, prostě v tom, že se změní její délka. On si vyrobil velké hliníkové válce, přilepil na ně piezoelektrický krystal, v důsledku čehož i malé zachvění toho válce se dalo teda elektronicky zesilovat, protože v tom piezokrystalu vznikala nějaká elektrika a prostě tímto způsobem chtěl měřit ty gravitační vlny. Z nějakých technických důvodů, nebo prostě způsobem konstrukce, to mělo reagovat na určité frekvence, to teďka nechci rozpitvávat. Jen chci upozornit na něco, co se uplatňuje i na tom, o čem uslyšíme od Tomáše Lemlínky. Prostě on přišel na trik, že když samozřejmě už je uslyšíte o těch neobyčejně vysokých citlivostech, co to zařízení musí mít. A v té době samozřejmě podceňovali tu potřebu té citlivosti, respektive přeceňovali sílu možných zdrojů gravitačních vln někde ze smíru. Nicméně, že představa byla, ta vlna přijde na ten detektor a nějak s tím zaklepe. Jenže to, co jsem měl, si představili, že musí měřit předtím, bylo na úrovni tepelných kmitů toho detektoru, toho válce. Čili jak to rozlišit. Jo? A ta myšlenka byla taková, že když máme statistické fluktuace, prostě jenom tepelné kmity, ty ve dvou detektorech tak jsou nekorelované. Kdežto, jestli to způsobil nějaký vnější impuls, konkrétně tedy nějaká ta vlna, která přichází z velké dálky a rozklepe to, no tak ta odezva, i když třeba ten pík není o moc, výš než pro ty tepelné kmity, tak ta odezva se na obou detektorech uděje synchronně. Samozřejmě tam není namalováno, jak to skutečně mělo vypadat. Prostě ono se to přeloží tepelné kmity s tím gravitačním, jako předměnilo těma, co se předpokládalo, že je způsobila gravitační vlna. No a díky tomu občas ta koincidence prostě nastane současně na obou dvou těch místech. Pořád jako ty záznamy byly velice nejasné, ve skutečnosti je neuměl přečíst nikdo jiný než ten Weber. Prostě, takže jak čas běžel, Weber byl pořád přesvědčen, že gravitačně vlny naměřil a nikdo už tomu nevěřil. A tím já, že jo, oni jako jenom to jen tak na ty odhady, co jak se ta technika vyvíjela, to bylo ještě v dávných dobách, ale už tenkrát oni uměli testovat citlivost těch válců tak, že dali dva válce od sebe na vzdálenost několika metrů a uměli prokázat, že když rozpítá jeden válec, tak určitě jenom gravitační interakcí se rozpítá ten druhý. Prostě ty různé chvění podložek nebo tak, to se jako z toho eliminovalo. Jenže to nedokazuje existenci gravitační vlny. To je to, čemu se říká v teorii třeba elektromagnetického záření, že jste v výluční zóně,
když to vypotřebujeme být v tom čase říká ve Vrnovec. Ta zařízení musí být daleko od sebe, aby se dalo interpretovat ta vzájemná interakce vlnou. Já to nebudu rozvádět, to nám řekne daleko zasvěceně i Tomáš Ledinka, nebo to neřekne, ale uměl by to říct. Tak, třeba měli zářivé, to něče. Tak, a tím skončím. Děkuji moc. Takže osvětli jsme se někde v půlce 70. let, kdy to vypadalo špatně v tom slova smyslu, že ty detektory sice vypadaly, že něco měří, ale věřil tomu, jak jenom Weber, jak tady bylo řečeno. Jak se vyvíjela ta historie dál? Tak vracím se tady zpátky k této své prezentaci a tady ještě teda vidíme Webera a jeho detektory. Oni měli své následovníky. Ještě celá 80. léta se mnoho experimentálních týmů po celém světě, myslím hodně v Itálii, ve Francii, v Americe, v CERNu byl nějaký detektor, v Austrálii, snažili budovat následníky, daleko ještě citlivější než těch Weberových detektorů, a ty nesly různé názvy, tady máte napsáno, a dosahovali fantastických citlivostí až třeba 10^-18 v relativním jako měření. Samozřejmě k tomu bylo potřeba je chladit na ultra kryogenní teploty a dělat s tím bylomeniny, že už nestačily ty piezoelektrické snímače, ale nějaký kvantový přechody a tak dále. Ty detektory se stavěly, ale stále nic neměřili. A ten hlavní důvod, proč nic neměřili, byl dvojí. Dneska už víme proč. Jednak nebyly dostatečně citlivé. A to by tak moc možná nevadilo, kdyby přišel nějaký silný signál třeba z výbuchu supernovy, což byl typický zdroj, který tenkrát očekávali. Ale jejich hlavní nevýhodou bylo tohle. Oni byli vysoce úzkopásmové, byli vždycky naladěni jenom na vlastně jedinou frekvenci nebo pár frekvencí kolem, typicky kolem 900 Hz nebo 11 Hz a tak dále. A pravděpodobnost, že přijde silný signál na právě této jediné frekvenci a tam se trvá nějakou dobu, je prakticky mizivá. Takže dneska je zcela jasné, že detektory tohoto typu nejsou použitelné. A muselo se přijít něčemu dalšímu. Ale mezi tím se událo něco, co bylo nesmírně důležité, protože vůbec grantové agentury začaly dávat peníze do těch detektorů, nebo dávali jich víc a víc, a že nestopili celý ten program. A to nebylo nic jiného, než důkaz existence gravitačních vln, ovšem ne experimentálním zařízením, na ten jsme si museli počkat až dotyčka, ale prostřednictvím astrofyzikálních pozorování. To, o čem tady musím říct, je totiž to, že byly objeveny binární systémy pulzarů neutronových hvězd, které se chovají tak, že vyznačují gravitační vlny, což se dá prokázat jejich dlouhodobým sledováním. Takže jmenovitě ten první systém, o kterém tady je řeč, byl objeven v roce 1974, když profesor Taylor a jeho student House pomocí toho radioteleskopu v Arecibu dělali přehlídku oblohy a vyráběli další katalog pulzarů. Tak si všimli, že mezi nimi je jeden, který je výjimečný. Pulzar je zdegenerovaná hvězda, zhroucená hvězda hmotnosti 1,4 od Slunce, tak nějak, která je velká jako Praha, zhruba 10-15 km, rotuje strašně rychle a vyzařuje radiové vlny podél magnetického pólu a v okamžiku, kdy ten paprsek zasáhne země, tak vidíme puls. Ta doba rotace je velice rychlá a protože ty pulzary jsou v podstatě dokonalé hodiny, tak se dají používat k testování pohybu toho objektu. A oni zaznamenali si signál toho pulzaru, že pravidelně se posouvá do obtudovského frekvence tam a zpátky. A ihned pochopili, o co se tam jedná, že to není izolovaný pulzar, ale že je člen dvojhvězdného systému. Že to je způsobeno prostě tím, jak kolem se obíhají ty dvě hvězdy. Já jsem tady nakreslil opravdu ve stálém měřítku, je to poměrně protáhlá dráha. A právě když my smyslujeme tuhle tu složku, ta jediná na nás září, a když se od nás vzdaluje a přibližuje, tak dochází k červenému a modrému posunu. A to se dá velice pečlivě proměřit. Takže máme tady dokonalé hodiny v dvojném systému a můžeme tento systém proměřovat. Díky tomu se o něm zjistili spousta informací, že od doba objevu, excentricita, parametry dráhy a tak dále. A brzo se zjistilo, že ta oběžná doba není konstantní, ale že se zkracuje. Že se zkracuje o 76 mikrosekund za rok, což odpovídá tomu, že ta tělesa se k sobě spirálovitě blíží víc a víc a víc. O zhruba 3 mm při každém objemu. No jo, ale to je přesně to, co je v souladu s obecnou teorií relativity. Jsme tady už mluvili o tom, že máme-li nějaký systém, který má kvadrupólový charakter, což ten dvojjiný systém je, tak vyzařuje gravitační vlny nejenom linearizované teorii, což viděl už Einstein, ale i v přesné teorii, o čem se lidi přesvědčili v těch 60. letech.
A máme přesné formulky, které dokáží spočítat při těchto parametrech toho systému, který se dá změřit, kolik gravitačních vln se odnáší podle teorie relativity. A ta shoda je fantastická. A shoda dlouhodobých měření mezi experimentem teorie na tomto grafu, a ta chyba není menší, je v podstatě řádu promile. To, co tady vidíte, ty puntíky, ty mušince, to jsou experimentálně zjištěné hodnoty, včetně chybových chyb. A ta čára, to je predikce obecné teorie relativity. Takže toto můžeme opravdu považovat, a Tibor Damul to tak říká, toto je důkaz existence gravitačních vln. Na ten přímý jsme si museli počkat, jako, nebo na ten pozemský, ale toto je vlastně přímý důkaz, protože vidíme efekty těch gravitačních vln, jak se vyzařují. Tohle přesvědčilo i Nobelův výbor, že tedy oficiálně certifikoval, že gravitační vlny jsou, aspoň v tom zprostředkovaném smyslu, že Hals a Taylor za objev tohoto systému a jeho měření, primárně teda za nalezení této korelace, dostali teda v roce 1993 Nobelovu cenu. Od té doby bylo objeveno několik podobných systémů, možná dneska už desítka, na kolegové vědí přesně kolik. Já bych se tady zmínil o tomhle, který byl objeven nedávno, před 13 lety, má takové zvláštní katalogové jméno, a to je ještě unikátnější systém, zase vidíte podobně, trošku hmotnější, pulzary neutronové hvězdy, to je jejich rotační perioda, obíhají kolem sebe jednou za 2 hodiny. Takže dvě hvězdy skolabujete na velikost Prahy a dáte je od sebe několik set tisíc kilometrů a oni kolem sebe jednou za 2 hodiny oběhnou. To je jistě naprosto šílený systém. A tam jsou všechny efekty té relativity zveličeny, takže to, co se tam podařilo naměřit, je těchto 5 typických efektů obecné té relativity. Stáčení dráhy nečiní 43 unových sekund za století, jako u Merkura, a nebo tady v tom případě to tuším, bylo to nemám někde napsáno, 4 stupně za rok, ale 17 stupňů za rok. To znamená stáčení perihelia, pericentra toho systému činí 17 stupňů za rok, to znamená za zhruba 20 let se to otočí jednou do kolečka. Ne za 40 unových sekund za století a tak dále. Je tam také přibližování po té spirále, způsobené gravitačními vlnami, tentokrát to přibližování je trochu menší, 2,6 metrů za rok. To je dané tím, že tam je téměř nulová excentricita. To bych tady možná měl říct, že to množství vyzrazené gravitační vlny také záleží na excentricitě té dráhy. Čím je to protaženější, tím je to extrémnější a vyzařuje se víc gravitačních vln, než tohle, to je téměř kruhový systém. Výhoda ovšem je, že na něj koukáme téměř kolmo v rovině oběhu. Vidíte, tady je 88 stupňů, to je skoro 90, to znamená, my na něj koukáme. Takže dokonce dochází k zákrytům jedné hvězdy druhou, takže to je opravdu krásná laboratoř. Ale primárně pro nás tady je podstatné tohle, že se přibližují ty složky po spirále o tuto hodnotu, což prokazuje zase vyzařování gravitačních vln plně v souladu s tou teorií obecné teorie relativity. Takže tady to máme ještě jednou shrnuto. Takže bychom mohli říct, že díky přímému pozorování dvojhvězdných binárních pulzarů máme zaprokázané astrofyzikálním způsobem, že gravitační vlny existují. Takže v tomto slova smyslu v 90. letech se už asi našlo jenom málo pochybovačů o tom, že ty vlny jsou nebo nejsou. Ale objev těch pulzarů měl ještě další velký příjemný efekt, že grantové agentury najednou byly poněkud svolnější dávat velké peníze na to postavit nějaké detektory, které by konečně přímo naměřily ty deformace. Jak už jsem řekl, tyhle ty bárové detektory tak trošku už dožívaly, protože bylo jasné, že nemají moc velkou perspektivu a museli nastoupit detektory úplně jiného typu. A tím už se dostáváme k tomu vlastnímu tématu dnešní přednášky, totiž k interferometru. Interferometr je ideální zařízení na měření gravitačních vln, které přicházejí z kosmu. Proč? Jestliže máme nějaký takovýhle systém, ať už je to vybuchující supernova, nebo teda ten binární systém, kde se sráží dvě černé díry nebo neutronové hvězdy, tak jak už tady ukazoval pan profesor Bičák, ten efekt té gravitační vlny je tento, že efektivně kroužek volných testovacích částic periodicky deformuje do takovýhle elips tam a zpátky a ta frekvence té vlny, to je ta perioda těch kmitů. To znamená, to, co my potřebujeme proměřit, je vzít volná tělesa a dívat se, jestli se v jednom směru nepřibližují a v druhém vzdalují, a pak naopak. A na to se přesně hodí Michelsonův interferometr, protože ten, přesně když vyšleme signál světelný, laserový signál, tady rozdělíme ho na půl a necháme odrážet v jednom rameni a v druhém, a pak ho sečteme a fotodetektorem budeme pozorovat posuv interferenčních průžků, tak z posuvy zde máme maximum nebo minimum, zhruba řečeno, naměříme, jestli se zkrátilo tohle rameno vůči tomuhle, a pak naopak. Takže interferometr, který stál u zrodu speciální teorie relativity v nějakém slova smyslu, tady nám může posloužit k ověření této předpovědi obecné teorie relativity. Ve skutečnosti ty systémy, které jsme začali budovat
počátkem 90. let zásluhou těch peněz, které najednou se do toho mohli investovat, byly daleko sofistikovanější. Nebylo to jenom normální Microsoft, ale tady prostě vznikají nějaké rezonanční dutiny, kde se kumuluje to světelné pole, jsou tady nějaká recyklační zrcátka, to je vysoce schematické, je to vysoce pokročilá kvantová optika, která je tady ve hře. A postupně se to lidi učili stavět. Nejdřív byl tady jakýsi experimentální detektor 40-metrový na Caltechu, tam kde Kip Thorne tedy začal s tou celou teorií a Jiří Byčák nám pak může říct více podrobností o, z toho jeho pobytu a osobní setkání s Kipem Thornem. V 90. letech pak byly postaveny 100-metrové interferometry. Tady vidíte v Japonsku tam 300-metrovou a německo-britský detektor GEO-600. Na ní se testovaly pokročilé technologie té detekce, ale průlom nastal v podstatě až s nástupem kilometrových interferometrů a to jsou ty slavné detektory LIGO a VIRGO, tedy anglicky LIGO, asi bychom měli říkat Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory, takže to je akronym LIGO. To jsou opravdu obří zařízení, 4-kilometrové v Americe a 3-kilometrové v Itálii, teda to je to VIRGO. Ve skutečnosti v Americe ten detektor, ten observatoř LIGO, to jsou vlastně dvě observatoře, právě proto by bylo možno použít té technologie koincidenčních měření. Jedna stanice se nachází v Vanfordu, což je stát Washington na severozápadě Spojených států, a druhá je o 3000 km jinde na jihu v Louisianě. To uvidíme za chvilku na obrázku. Tady vidíme nějaké průhledy dovnitř, obrovské vakové aparatury, velice jemné, nějaké mechanické závěsy, optické prvky a tak dále. Tak nebudu to tady moc probírat, už přeci jenom čas pokročil. Toto, co tady ukazuje, je éra minulého desetiletí. Detektor LIGO byl spuštěn v roce 2002 a de facto fungoval s jistými vylepšováním po dobu, řekněme, 8 let. VIRGO bylo se spuštěním zhruba asi tak 1 až 2 let. Postupně tedy byla vybudována celá síť detektorů, interferometrických detektorů gravitačních vln. Dvě stanice LIGO v Americe, ta tam v Japonsku, GEO někde v Hanoveru, jestli se pamatuju dobře, a VIRGO teda u Pizzy. Tato stanice se plánovala v Austrálii, ale nebyla nikdy postavena, nevím, jestli se, to je spíš s otazníkem, ale v dnešní době se staví další LIGO v Indii, před týdnem bylo schváleno. Týden po oznámení gravitačních vln, tak se najednou našli peníze na to, že... A proč je to důležité mít víc detektorů? To vám řeknu později, nebo vám řekneme později, abychom mohli triangulovat, odkud ten zdroj přišel, kde se nachází. Na obloze, že? A v Japonsku staví Kagu. Tak to je dnešní současnost, ale ta minulost je tady v této tabulce, tady vidíte ty detektory, kdo typicky je financoval, kde stojí, jak byly velké, kdy tak zhruba byly vedy do provozu a nějaké odkazy. Tady je v detailu vidět, jak je to s těmi stanicemi LIGO, tak jak jsem říkal, Hanford je ve státě Washington tady a 3002 km přímo u čarou tady je Livingston v Louisianě. Tak to jsou mimochodem ty observatoře, které tedy před 14 dny oznámili ten objev. Ale nebyly to první detektory LIGO, byly to takzvané advanced LIGO, něco, co nastoupilo po této první generaci detektorů. Tedy to, co jsem tady shrnul, abyste sami viděli, je, jak postupně narůstala citlivost těch obřích interferometrů během těch 8 let. Postupně, zhruba každý rok, oni uskutečnili několika měsíční měření, které říkali science runs, jako vědecký běh, nebo jak je. Označovali je takhle S1 až S5 a typicky probíhali několik měsíců nebo až celý rok a sbírali data. A tady vidíte, jak se postupně zlepšovala citlivost těch měření, tak to bylo to první měření S1, S2, S3, S4, S5, už bylo naplánované citlivosti. Tak teď prosím, když tady poprvé vidíme ten obrázek, tak musím vysvětlit, co to tady je nakreslilo, protože je docela důležité. Tady se vynáší citlivost toho detektoru, to znamená, jak malé relativní deformace prostoru času těch testovacích částic, toho konce ramen, je schopen naměřit. Takže tady máme citlivost 10 na minus 20, někde tady. Tady je pak 21, 22 a 23. Takže uvědomíme si, s jak velkou citlivostí ty zařízení pracují. Nepracují ale na této citlivosti na všech frekvencích. Optimálně fungují někde kolem 100, 200, 300 Hz tady v tom údolí. Rozhodně nemůžou tady, nebo to první LIGO nemohlo měřit nic smysluplného po 20, 30 Hz, protože tam je šílený seismický šum. A také nemohlo nic měřit takhle někde tím 1 kHz, protože tam je jiný šum. Za chvilku ukážu, jaký. Takže v roce 2008 oni udělali jakýsi upgrade toho LIGA, dali tam výkonnější laser a tak dále, a provedli posledních měření, který běžel v roce 2009 až 10, byl zanalyzován a žádný věrohodný signál nebyl identifikován. Byla situace před zhruba 5-6 lety,
vypadalo to relativně beznadějně. Prostě přes vynaložení zhruba půl miliardy dolarů a možná 300 milionů, půl, no, 500 milionů dolarů, ty bys si o to neslal. No já mluvím o tom prvním ligu, co je teď, zatím ten první stav. Jo. Tak myslím, že první investice byla asi 350 milionů a ty upgrade byly nějaký další a provoz zhruba 200-300 milionů, já myslím, že to byl v řádu 0,6 miliardy dolarů. A výsledek čistá nula, nic. Unikátní zařízení na této citlivosti, které ale neposloužily svému účelu. A v tento okamžik by se lidi vzdali, jako mnozí by řekli, tak pojďme to opustit. Je vlastně zázrakem, že National Science Foundation, americká hlavní nadace vědecká, která sponzoruje čistý výzkum, uvolnila dalších řádně 200-300 milionů dolarů, aby provedli ještě další vylepšení tohoto zařízení o další řád. A je velké štěstí, že tento řád právě byl potřeba k tomu, aby ty vlny se zaznamenaly. Takže tady máme velkou kliku, oni měli obrovské štěstí. Tady měli smůlu, protože jak vidíte, byli těsně pod tou citlivostí, která byla potřeba. A tím upgradem na Advanced League přesně přesáhli ten práh toho, té detekovatelnosti. Tak jenom v rychlosti, co je tady za omezení? Tak tady na těch nízkých frekvencích nám vadí totálně seismický šum. Země se třese, chodí kolem lidí, kejcha, já, všechno možné. Jak to vylepšit? No lepší izolaci, musíme tam dát jako nějaké závisy na závisech, na závisech, na závisech a vyladit je tak, aby ten signál ze zhora neprošel na to zrcadlo. Tak to je zhruba ta idea. Co tady? V tomto místě nám vadí tepelný šum. Jo, ta tělesa jsou při pokojové teplotě a samozřejmě se chvějí, protože jako je tam fluktuace v závěsech těch zrcadel, v těch zrcadlech samotných a tak dále. Takže pokrok dále použít kvalitnější materiály. Například místo ocelových strunek, který tady poprvé používali, na, jako použít prostě křemený drátek vlastně, jak to říct, prostě tyčku takovou dřevěnou, na kterou je to pověší. A snižovat teploty, jít třeba ke kryogenním aparaturám, což je další vize. A tady nás nejvíc omezuje takzvaný fotonový šum, photon shot noise, výstřelový šum, nebo jak jsem se dozvěděl. Je to prostě to, že tam posíláme laser konečného výkonu a dopadá tam jenom konečný počet fotonů a je tam nějaké poasonovské rozdělení a to jak si způsobuje, že nemůžeme smysluplně odečíst věrohodný signál. Je to čím dál složitější, když jdeme k větším frekvencím, tak zhruba řečeno to jsou ta tři omezení a také tři nápady, co s tím dělat. A přesně ty tři nápady všechny současně udělali, když přešli od LIGO k Advanced LIGO. A to je to zařízení, a ta detekce byla tedy před 14 dny oznámena. Takže pojďme jenom v rychlosti říct, čem spočívá to Advanced. Ty detektory jsou pořád stejně nový. Je to v těch vakuových trubkách dlouhých 4 km, ale došlo k řádovému, nebo dojde v průběhu tohoto roku, k řádovému vylepšení citlivosti. Myslím, že nyní to je asi tak 3x citlivější než to poslední LIGO a časem to má být až 8x citlivější než to poslední LIGO. No a jak jsem tady říkal, seismický šum, tak byla použita platforma s aktivní seismickou izolací. Oni stále monitorují stav prostředí a aktivně kompenzují pohyby zemské kůry nebo té místnosti. A teprve na tuto platformu oni umístějí asi 4 kivadlo, mají myslím v LIGO a 6 kivadlo ve VIRGU nebo co, které mají velice pečlivě spočítané a mají tam různé atenuátory, kolega LIGO a později ukáže nějaké technické designy, které tlumí ten šum, který tam dovnitř by penetroval. Použili velice kvalitní zrcadla z křemene o větší hmotnosti než to první LIGO. Takže tady ty zrcadla váží typicky třeba 40 kg. Je to fused silica, to znamená tavené křemené sklo, nebo říkám to správně. Vysoce kvalitní, dietické vesti s nízkými ztrátami, tady je vidíte. Mimochodem, aby vás nepřekvapilo, je skrz to vidět, že přitom to má obrazivost 99,9999%, ale samozřejmě jenom na té frekvenci, kde se tam postavil ten laserový paprsek, což je infračervený paprsek 1064 nanometrů, tak jenom aby bylo jasné, že tady není žádné postříbření, je tam jiná dielitická vrstva odpovídající té frekvenci, že jo, toho laseru, který tam funguje. A samozřejmě to všechno v ultravysokém vaku, tak menší než 1 mikropaskal, tak nejsem odborník na vakuovou techniku, ale to je opravdu velice nízká hodnota tlaku. A jenom si uvědomte, to není nějaká trubička, to jsou trubky o průměru 1,50 m a takhle toho je 4 km a takhle toho je 4 km. Do těch vnitřních komor jsou umístěny ty zrcadla a ty závěsy, tam prostě takhle lidi můžou vlíst a tam takhle manipulují. Takže udržovat spolu takhle obrovskou aparaturu s extrémně nízkým tlakem, to je další výzva pro kolegy fyzik jiného oboru. Takže je to prostě vylepšení po všech stránkách, po všech třech směrech, jak jsem tady naznačoval na tomto slajdu. A jenom
orientačně, že jak to schéma dneska vypadá, tak tady vidíte, jako jsou ty dutiny, jak jsem říkal, tak jenom si odečtěte ten výkon toho světelného pole, které tam je. Tak zatím tam posílají laserem, který tam vidíte, svítí na této frekvenci 20 W, ale postupně se tady kumuluje v této rezonanční dutině až 100 kW výkonu, enormní množství, a až zvýší ještě o něco víc, až na 200 W, nebo kolik budu mít, to máš? 180 W, tak se tady bude kumulovat něco jako 700 kW, nebo 800 kW výkonu. To je, abychom si uvědomili, že to je opravdu šílený systém. No a je to docílo také tím, že tady mají další recyklační zrcadla a tady má nějaká další pomocná zrcadla, která umožní manipulovat s tím profilem citlivosti a tak dále. Takže je to velice sofistikované zařízení. Tady vidíte citlivost, jakou mají dneska, jaká byla v tom září, kdy provedli tu první detekci. Tak opět vidíte, minimum je někde kolem 100 Hz, 100 až 200 Hz, ale koukněte se na jaké linii. 10 na minus 23, já se ještě jednou vrátím zpátky, tady jste byli někde stěží 10 na minus 22 a kousíček, ale v tom šunu schováno. Prosím ještě, tyhle ty čáry, to jsou jako best sensitivity, to je co vůbec, kdy jako dosáhly, ale samozřejmě ve většině těch dnů to bylo zašuměný víc, jo, to je jenom zase, aby bylo jasné, že tohle byly takový ty propagandistický obrázky, které jako pouštěli ven. Takže reálně to bylo 10 na minus 21 a kousek. A teďka máme spolehlivě, zdá se, 10 na 23, ale ještě si všimněte této věci. Řekněme, ještě na 20 Hz mají citlivost 10 na minus 22, na 20 Hz mají minus 22. Když to tady to první, 20 Hz je tadyhle, budou se na minus 18, to znamená, že je o 4 řády zmenšení lepší citlivosti, což je fenomenální. A je to právě díky těmhle aktivním závisům právě to, co jsem tady říkal tady na začátku. Tak teď nebudu komu tady tohleto moc říkat, ale jenom chci tady naznačit, že zatím je spousta práce a spousta křížových kontrol. Tak například, když se člověk podívá na tohleto spektrum, tak tady vidí různý čáry, že si říká, tak co to tam mají, tak proč to neodstraní, nebo co to vůbec je. No něco odstranit nemůžou, třeba tady mají 60 Hz a toho se nezbaví, protože to je v síti, že jo. Takhle tam mají elektřinu, tak tam mají 60 Hz, nutně. V Americe mají 60, máme 50 Hz, že? Takže to tam nutně je. Pak jsou tady frekvence 500 a harmonická 1000 Hz. No to jsou ty vlastní frekvence těch závěsů. No tak ty tam nějaký být musí, protože jinak by to nefungovalo, že jo, tak ty tam jistě musí být. A pak jsou tam nějaký další píky, to jsou tyhle ty. A to jsou ty, které dávají záměrně. Ty používají ke kalibraci toho systému. Oni tam na cílených frekvencích posílají signály a tím monitorují stav toho všeho. A o tom bude pak povídat kolega Ledvinka podrobněji. Takže jenom tohle to se dá dešifrovat, proč to tam zrovna je. A samozřejmě s tím počítají, mě to odstranit, odfiltrovat. A naopak to používají ke kontrole toho systému, že oni všechno vědí a navíc neustále průběžně monitorují spoustu senzorů, co se vůbec děje v prostředí. Mají tam seismometry, akcelerometry, mikrofony, magnetometry, radiovnímače, senzory počasí, kosmického záření, jak neví co všechno. A neustále korelují, jestli není nějaký vzruch tohoto typu. Takže ten signál, který tady za chvíličku začnu povídat, a pak to dokončí kolega Levinka, ten ohlášený objev byl v situaci, kde nic z toho nezaznamenalo vůbec žádnou anomálii. Takže to je opravdu čistý gravitační signál, jak uvidíme za chvíličku. Tak, to je jenom technikalita, která teda stojí za tím, co znamená advanced time. No a teď tedy je režijní střih. Toto teďka byla historie, ale trvalo nám přes hodinu a půl, možná, no ještě ne. Začali jsme asi ve 4.10 se zpožděním, tak je to hodina a kousek, ale zkusíme teď jít k tomu hlavnímu tématu, proč jste sem asi přišli. Advanced LIGO tedy bylo spuštěno v září roku 2015. A měli obrovské štěstí, protože v podstatě v okamžiku, kdy to spustili, tak tam našli tohle ten krásný čistý signál. A dokonce si to pamatuju, bylo to dokonce 2 dny předtím, než vůbec začali oficiálně dělat vědecké měření. Nebo je to tak, říkám to dobře. Takže ještě vlastně v té technologické fázi, oni to spustili a teď samozřejmě tam iniciovali ty různý systémy, subsystémy, ladili dohromady. A ještě než to doladili, tak přišel ten signál, ale už měl tu citlivost, která byla potřeba, a teprve potom začalo to vlastní vědecké měření. Takže mohli bychom říct, ten systém byl vyprojektován tak, že jen co ho zapli, tak tam ten signál prostě už byl zaznamenatelný. Protože překročili tu kritickou mez, která byla potřeba zkrátka. Takže mohli jsme konstatovat, nebo můžeme konstatovat, tak jako tady profesor David Ricci, což je výkonný ředitel té laboratoře LIGO, dámy a pánové, detekovali jsme gravitační vlny, dokázali jsme to, což jsme tedy sledovali přesně před 14 dny přímé přenosu z toho diskového centra. A potom s dalšími kolegy, tady Gabriel González, Ray Weiss a Kip Thorne, spoluzakladatelé toho celého projektu LIGO,
pak referovali o detailech. A to, co předložili nám a celé veřejnosti, je toto. Takže toto by měl být ten onen signál, který by nás měl přesvědčit o tom, že skutečně jsou to gravitační vlny generované srážkou obřích černých děr před miliardou let někde kdesi daleko. Tak především pojďme se na to podívat. Ten signál byl zaznamenán oběma observatoři, to znamená v Hanfordu i v Livingstonu. Bylo to přesně v pondělí 14. září 2015 v 9 hodin 50 45 sekund koordinovaného světového času. A ten signál, jak to uvidíte, trval asi 150 milisekund. Tak jenom abychom měli představu, že to není minutová událost, kde se tady něco děje, ale tady je 0,3 sekundy a to je 0,4 sekundy. Odtud sem je to dnes 100 milisekund. A to, co tam je vidět, nějaký šum, a pak jsou tady vidět nějaké takovéhle vlnky. A to je typický otisk toho, co bychom měli pozorovat, když se srazejí dvě černé díry. Já se ještě přeci jenom vrátím zpátky, bude to teda hodně slajdů, ale udělám to. Podívejte se, tady jsem ukázal tenhle obrázek, moc jsem ho tenkrát nekomentoval. Tenhle obrázek jsem tenkrát převzal z nějaké publikace, tak někdy kolem roku 1990. A bylo to, jak si tenkrát lidi představovali, co se bude dít, když budeme mít dvě černé díry, které takhle ubíhají kolem sebe. Musí se po spirále smrti blížit k sobě, protože vyzařují gravitační vlny, stejně jako ty pulzary. A pak nakonec na sebe narazej, splynou a pak nějak odezní ta porucha, sedne si to na sféricky symetrickou, no, axiálně symetrickou rotující kerou černou díru, řekněme. A ten typický signál, který byl jsme čekali tenkrát, bylo něco takového. No a to jsme v podstatě naměřili. Co čekáme v této první fázi? No tak ta srážka, to je opravdu spirála smrti. Oni obíhají čím dál rychleji, čím dál blíž. To znamená, ty gravitační vlny budou mít narůstající frekvenci a narůstající amplitudu. Odborně tomu říkají čirp. Nemám to české slovo, tak já bych s dovolením tímto zavedl slovo čirp, psáno s č. Protože myslím si, že i to čirp je přesně to, co chceme naznačit. Je to takový huj. A to huj trvá prostě 0,1 sekundy a naběhne od, já nevím, nad tím šumem 10 Hz na nějakých 200 Hz nebo tak něco takového. Takže ten signál se čekal a ten tam opravdu je. Tak to je to, co tady vidíme. Vidíme to jak v tom Hanfordu a vidíme to jak v tom Livingstonu. Tak někteří to označili v novinách a tak dále za objev století. Tak tady přece jenom bylo trošku úředně bych se držel, to století teprve začalo, tak co my vidíme, co ještě přijde. Ale každopádně je to nesmírně významný objev, na který jsme fakt dlouho čekali. 100 let od té doby, co to lidi předpověděli, a 50, skoro 60 let, co se lidi snaží to zachytit, tak to skutečně je významný objev. Je to první přímá detekce gravitačních vln, znova tady opakuji teda, kdy ta událost nastala, nese toto označení, tak snadno dešifrujeme. GV je gravitational wave, a tohle to je prostě rok, měsíc a den, kdy k té události došlo, to je událost, ta byla zaznamenána samozřejmě tím detektorem. Takže takhle oni to identifikují a bylo to teda simultánně naměřeno jak v tom Livingstonu, tak potom v tom Hanfordu. Tady vidíme signál, zase tady, pardon, to je časová řada, tady běží čas, to je 0,1 sekundy a tady je citlivost, amplituda té vlny 10^-21 je jednička, takže 10^-21 je řád. Tady jsou ty signály přeloženy přes sebe, trošku zinvertovány z jakýchsi důvodů, ale vidíte, že ten signál je skorelovaný, že to není náhodou. Tak zaprvé tam vidíme, že opravdu narůstá frekvence, to vidím i já s tím bokem, že to tady zahušťuje, až do toho okamžiku splnutí ještě nejde, a narůstá amplituda, takže je to přesně ten čirp. Signál je identický, trvá tuto dobu, ale když si všimnete detailně v hrubě, tak zjistíte, že přeci jenom to není úplně ve stejný okamžik. Ve skutečnosti v tom Hanfordu to přišlo o 7 milisekund později. A to je dobře, protože to svědčí o tom, že jste schopni dělat nějakou triangulaci, že to byl signál, který přišel ze smíru do značné míry a z toho rozdílu my můžeme určit zhruba tak, kde na obloze byl ten zdroj. Takže jenom uvědomte si, kdyby ten signál přišel přímo v té rovině, tak těch 3000 km odpovídá 10 milisekundách. Kdyby signál přišel od zhora kolmo simultánně do obojí, tak by bylo to časové zpoždění 0. A zpoždění je mezi 0 a 10, těch 7, tak to je realistický, ne? Tak někdy, kdyby člověk čekal, tak něco mezi tím. Tak to je ta hlavní informace. Pokud o tom chcete zjistit podrobnosti, tak se podívejte do toho původního článku, který byl současně s tou tiskovou konvencí zveřejněn, to je Physical Review Letters.
kde je tady v tom abstraktu shrnuto to hlavní a z toho teď částečně budeme čerpat. Já jsem si dal tu práci, že jsem sečetl množství autorů, kteří jsou uvedeni ke konci, je jich přesně 10, je jich přesně 1010. A je tam 133 vědeckých institucí. Takže jenom abychom si uvědomili, že to není jeden člověk, který teď udělal objev, ale obrovské týmy, že velké kolaborace, konkrétně LIGO, vědecká kolaborace a vědecká kolaborace. Tak, z toho signálu, který přišel, z toho průběhu toho signálu, oni vydedukovali to, co tady píšou. Že se tady srazily černé díry těchto hmotností. Tak já to jsem tady takhle přepsal. Vypadá to, že to, co tam sledovali, byly závěrečné čtyři oběhy jedné černé díry a druhé černé díry, které po spirále k sobě se blížily, až splynuly a vznikla z toho jedna větší černá díra. Dokonce existuje animace, máme ji tady, můžeme ji pustit potom, až to skončí a bude třeba nějaká volnější diskuze. Ti, co budou muset odejít, už odejdou a budou tady nadšenci, kteří budou chtít slyšet něco dalšího, tak je třeba pustíme ty animace, ale bychom to nezdržovali, tak je tady teď nebudeme dávat, je tady vidět nějaké gravitační čučkování a tak dále. Já bych chtěl zdůraznit, že to jsou vlastně dva objevy v jedno. Za prvé je to samozřejmě první přímá detekce gravitačních vln. To je ten hlavní objev. Ale současně je to vůbec první zaznamenaný průběh detekce toho, že splynuly dvě černé díry někde ve vesmíru. To jsou dva oddělené věci a byly pozorovány jedním efektem. Tak tady jsem si dovolil shrnout parametry těch černých děr. Oni tvrdí, a je to docela hodnověrné, a kolega Ledvinka se vás za chvíličku pokusí přesvědčit o tom, že to skutečně je hodnověrné, že se srazila ta primární černá díra, ta větší měla hmotnost 36 násobků hmot našeho sluníčka. A druhá měla hmotnost 29x větší naše slunce. Takže nejsou to černé díry, jak jsme možná očekávali, dvou, tří, čtyř moc sluncí, ale řádově desítek moc sluncí. To bych řekl, že je překvapení toho vše. Takže jsme nadšení, že přišlo to, co jsme čekali, že ty vlny tam jsou a že odpovídá to této relativity, ale asi jsme nečekali, že se srazily takhle hmotný černý díry. Takže znova říkám, 36 a 29. Výsledná černá díra má hmotnost 62 moc sluncí. Jak se to pozná? No to se pozná z toho typického průběhu tady toho dozvuku částečně taky, no a z toho celého simulování. Takže srazily se dva objekty těchto hmot sluncí a vzniklo tohle. Výsledná černá díra, který má hmotnost touto relativní chybou 62 hmot sluncí a rotuje. Kdyby nerotovala, tak tento parametr je nula, kdyby rotovala zcela extrémně, tak by to byla jednička. Takže je to taková rozumně rychlá rotace. Takže je to, výsledkem toho je rozumná Kerova černá díra. Ale co je zajímavé, když sečtete tyhle ty dvě výchozí hmotnosti, tak snad dám dohromady už konečně. To je 50, 60 a 5, takže 65 hmot sluncí. To snad jsem udělal dobře. Ale výsledek je 62 hmot sluncí. Kam zmizí tři hmoty slunce? No do těch gravitačních vln. To znamená veškerý ten rozdíl, to znamená tři klidové hmotnosti slunce. Vezměte tři naše slunce a totálně je anihilujte. A to je energie, která přišla do těch gravitačních vln, jež rozrušil prostor čas, putoval miliardu let a tady jsme ho zaznamenali. Tak, taková science fiction to vlastně je. Takže tady je napsáno, že rozdíl hmoty energie je teda tři klidové hmotnosti našeho slunce. Protože víme, jaká byla absolutní maximální amplituda, to je tady ten signál, který jsem tu ukazoval, vidíte, ten max, to maximum je to těch 10 na minus 21 relativní perturbace, tak jsme z toho schopni odhadnout vzdálenost a ta činí více než 1 miliardu světelných let. To znamená, k této divoké události nedošlo tady za humnama. Rozhodně ne v naší galaxii, ani ne v galaxii v Andromédě, ani ve Virgo klastru, dokonce ani v naší supergalaxii, nebo něčem takovém, ale někde hluboko daleko, v podstatě v kosmologických vzdálenostech, protože bavíme se tady o miliardy světelných let a to je tak, když je vesmír starý zhruba 14 miliard let, tak je to už řádově srovnatelné s kosmologickými vzdálenostmi. Tak to je to, co jsme nečekali, ale to, co jsme čekali, tak je to takový krásný. Tak můžeme se radovat z objevu, ale přesto to přináší něco úplně nového, co jsme nečekali. Tak, a teď už to je v podstatě poslední slide, než předám slovo kolegovi Ledvinkovi. Tak, jak to víme? Teď se musíme všichni přesvědčit o tom, že tomu můžeme věřit. No, protože prostě souhlasí ten profil toho, co tam pozorovali, s tím, co se dneska dobře umí numericky spočítat v superpočítačích a perturbačními metodami, jak by měly vyzařovat se gravitační vlny v takovýchto systémech.
Jsou to nějaké perturbační metody, které simulují právě spirálování, srážku a doznívání splynutí dvou černých děr. To je typický otisk prstů, který jsme tam opravdu identifikovali, a z konkrétních parametrů, které tady jsou, jsme schopni nafitovat porovnáním, oni použili 250 000 vzorů, které odpovídají typickému profilu vln pro různé hmotnosti, různé rychlostní parametry a tak dále. A nejvíc tomu odpovídají právě ty parametry, které jsme tady uvedli. Takže oni s porovnáním našli best fit těch parametrů hmotnosti a dalších. A jenom tady ještě bych chtěl komentovat tento obrázek, abychom si uvědomili, tohleto černý, to je vzájemná vzdálenost relativně těch dvou černých děr v zásobcích Schwarzschildova poloměru, to znamená velikosti horizontu. Takže v okamžiku té srážky někde tady, kde je maximum těch gravitačních vln, byly od sebe, řekněme, 1,5 Schwarzschildova poloměru, takže tušíme, že tam dochází ke splynutí těch horizontů, z těch dvou vzniká ten jeden velký, takový piškotový a tak dále. A to zelený, to je narůstající relativní rychlost té srážky a ta se vyšplhá až na nějakých 0,5, 0,6 rychlosti světla, to znamená, je to ultra-relativická srážka opravdu, kde se dostávají převelikost horizontu a pak splynou. Tak to je odečteno tady z tohohle grafu. Tak, poslední moje folie je tato. Pojďme počítat na prstech chviličku. Nebudu teď rozebírat ty templatey a ty profily těch vln, to udělá kolega Ledinka, ale já jenom bych tady chtěl ukázat, že se dají z takového třeba jednoduchého vzorce odvodit ta vzdálenost. Jo, tak uvědomte si, už jsem říkal, že ta maximální amplituda té vlny byla takhle velká, 10 na -21. A dá se ukázat, že platí takovýhle velice přibližný vzoreček, což je hrubá aproximace té kvadrupolové formulky, která říká, jak silná je gravitační vlna, když kolem sebe obíhají nějaké hvězdy nebo vybuchne supernova. A v jistých aproximacích, které jsou sice hrubé, ale řádově zůstávají v pořádku, to je zhruba tohleto. Takže vezmete číslo 10^-17 a přinásobí to E/R. E je energie dodaná do těch gravitačních vln tím zdrojem. Ovšem pozor, ne v džaulech nebo ergách nebo něčem takovým, ale v klidových energiích slunce, to znamená E1 znamená vezměte slunce a anihilujte ho. To znamená klidová energie celého slunce. Tak to je E1. A R je vzdálenost toho zdroje od nás, ovšem měřená v násobcích 30 000 světelných let, což proč takovýhle číslo? To je typická vzdálenost v galaxii. Že jo, my jsme od centra galaxie 30 000 světelných let zhruba, je to tak, ne? 5 kiloparsec. Mám pravdu. Tam všichni spíte. Tak, takže kdyby bouchla supernova v centru naší galaxie někde, tak by to byla 1 R. A kdyby se předala třeba setina té energie do gravitačních vln, tak bychom měli gravitační vlnu silnou 10^-19, to zhruba řečeno. Tak pojďme ten vzoreček použít a dosadit tam ty naše parametry. Energie byla 3, energie klidové hmotnosti slunce. Tak dosadíme trojku. Dosadíme tohleto H, to je tohleto číslo, a dostáváme tohleto číslo. Takže když to převrátíme, tak to R by mělo být 3×10^4. Ovšem násobcích 30 000, takže 30 000×30 000 a vychází řádově opravdu tam miliarda světelných let. Takže i tenhle ten hrubý vzoreček takhle krásně řádově funguje. Samozřejmě ten přesnější, ta přesnější analýza odkryje, že to je těch 1,2. A to je přesně okamžik, kdy skončím své dlouhé povídání, na jádro toho povídání. A poprosím kolegu Ledinku, aby nás víc přesvědčilo o tom, že takovýhle krásný signál se dá vytáhnout z takovýhleho šumu. A to ještě nic není, až uvidíte ten původní šum, co fakt měří. Tak to je teď parket, na Tomáš Ledinku. Ale počítač je zmejný. Jak víte, jde o dobrodružství poznání a já zkusím ukázat, že tady je pár zajímavostí, které stojí za to se na ně podívat do detailu. Jasně, že když se bavíme o takhle obrovském zařízení, takže každý člověk, který mu je blížší ta nebo ona část fyziky, takže najde něco zajímavého. A já začnu tím dobrodružstvím poznání, který si může každý z vás vyzkoušet, protože oni se na to zveřejnění toho objevu připravili docela důkladně, takže kromě toho, že zveřejnili ten článek ve Physics of Letters a ještě něco dalšího, tak taky dali k dispozici na webu, já nevím, asi 10 nebo 11 preprintů dalších článků, z kterých tady jakože budu něco čerpat, ale taky tam dali k dispozici dokonce data a návod, jak se na ty data podívat. Tak já jsem si říkal, že by možná mohlo
vás, který že jo, pravidelně na PMD 85 zpracováváte data v praktiku, tak by mohlo zajímat, jakým způsobem vlastně jako vypadá takový praktikum, že jo, advanced. Takže ten nápad je, budu tady nejdřív na začátku, takovýhle dva typy obrázků. Tenhle už jste viděli, vlastně oba. Tohle je obrázek, který má na vodorovné ose frekvenci, a ta frekvence je díky vlastnostem přístroje, který tady rozebírat úplně nebudu, někde mezi 10 a 1000 Hz. A na vertikální ose je něco, co je přesněji spektrální hustota amplitudy. A z nějakých důvodů, který tady taky nebudou úplně jako zřejmý, si všimněte, že tam je divná jednotka odmocněna z herce. A kdyby to někomu hodně vrtalo hlavou, tak si uvažte, že druhá mocnina amplitudy bývá hustota energie nebo něco takového, z odmocniny z herce se stane herc a vidíte tedy, že to vlastně je odmocnina z energetický nebo energiový hustoty toho, co se tady pozoruje. No a druhý typy obrázků budou ty, které jste tady viděli a který by člověk očekával, protože v nich až na faktor 2 je obsažen vlastně ten oběžný pohyb těch dvou černých děr. Na vodorovné ose je teďka čas a na svislý ose je amplituda v nějakých jednotkách, které se tady budou různě měnit, to uvidíte. Typicky to osciluje okolo nějaké hodnoty, pokud se to daří. A tedy tohle jsou časový průběh, tohle jsou spektra a mezi nimi se bude přecházet oběma směrama tam a zpátky, jak bude potřeba. Když tady mám o dobrodružství poznání, tak než LIGO zveřejnilo že ten objev, tak oni jako se snažili propagovat ten svůj obor i jinak, takže před dvěma rokama jste tam mohli najít návod, jak si můžete takový malý interferometr postavit doma, když máte laserový ukazovátko a v drogerii si koupíte beam splitter. A tohleto už je jako ten, to dobrodružství poznání advanced, když si ten, ty data stáhnete. A opravdu jako už na začátku, když se nakreslíte, tak nevypadají úplně špatně, protože jejich amplituda je takový docela podezřelý číslo 10 na minus 18, to jako běžně nenajdete. A tady máte dva kousky, přičem vždycky ta nula, co tady je, tak to je ten čas T, o kterém já už vím, že nastal. Takže na začátku to vypadá takhle a moc tam toho vidět není, a když se na to podíváte jako ještě víc, tak minimálně každý z vás, jako když se na to podívá, tak vidí, že tam budou nějaký čáry v tom spektru, jako budou asi vadit, protože tam vidíte, očividně jste schopni identifikovat nějaké frekvence a ty čáry tam jsou. Že? Slyšeli jste, jaký je jejich původ, tady máte těch 60, 120, 180 Hz od sítě, tady máte těch 30 Hz první kalibrační čáru a takové věci. Tohle, to, co tady je, to už není vlastně signál, ale je to pozůstatek toho, co se nepodaří uregulovat těm vrchním částem toho kivadla, protože jak ještě tady uvidíte možná nějaký obrázek pozdějc, tak jako vlastně hejbat něčím, nebo ono to ještě není jasný, proč se něčím musí hejbat vůbec, ale součástí toho přístroje je něco, čemu byste mohli říkat jako ovládání mechanický, který má za úkol posunovat to kivadlo v tom těch 10 na minus 21 metru. Takže jakoby to, co tady vidíte, to je to, co se nepodaří ukompenzovat tomu vrchnímu závěsu. Takže ještě jednou data v časové a ve Fourierovské oblasti. A první věc, kterou oni udělají, a to jako je svým způsobem pro mnohý z vás možná to jako v praktiku děláte, ale já jsem to nevěděl, jako že to bude tak strašně jako důležitý krok, jmenuje se to bělení. Takže tahle ta operace je prosím pěkně důležitá pro to, že ty data mají jakoby statistickou povahu a že bude potřeba trošku jako je nejprve přiblížit situaci, kdy budou vypadat jako poctivý šum. A tohle si to prostě možná tušíte. Poctivý šum má tenhle obrázek, a proto pak tady jako jsou důležité ty jednotky, rovnou čáru. Jo? To znamená, poctivý šum by měl vypadat tak, jak to znáte z různých potom jiných verzí, že množství energie v šumu je uměrný šířce pásma, kterou z toho šumu jste schopni jako obsáhnout. Takže v principu by to měla být rovná čára, ale to není. Takže si uděláte model téhle křivky a tím tu čáru vydělíte. Když to je jasná operace, kterou jste udělali ve Fourierovském obrazu, takže dostanete takovouhle věc, no a pak zpátky z Fourierovského obrazu dostanete data v časovém tom. Tady už jako začíná. Já jenom udělám porušení, protože to bylo jasný, tam je čára červená a zelená. Ha. Jedna je Hanford a druhá je Livingston, to jsou ty dvě stanice. Děkuji za upozornění, za chvilinku se to bude potřebovat. V každém případě jako, nebudu teďka diskutovat, proč ta čára není úplně rovná, souvisí to s tím modelem toho spektra. Důležitý je, že tady přece jenom už jako vidíte, že tam možná nějaký data jsou. S tímhle už si umí poradit každý, kdo má hloubky a výšky na zesilovači, ví, že prostě tadyhle má moc výšek, tak je stlumí. No a viděli jsme, že tam taky v těch hloubkách je něco, co tam nechci,
Takže to, co udělám, jo, aha, to jsem tady neřekl, tahle ta čára, co tady je, to už je jakoby ten, ta šablona, vzor, který se lidi později napasovali na ty data. Takže tady jako vidíte, že by to možná mohlo mít něco společného. A když tedy stlumíte basy a stlumíte vejšky, tak dostanete tohleto. Jo, takže tadyhle máte první jakoby ukázku toho, že opravdu pokud ty data na počátku už nebyly nějak podvržený, takže jako dostanete rozumnou sekvencí operací, jako to, co vypadá podobně jako ty data v těch článcích. A když teďka tady vidíte, že to je jeden observatoř, zelená je druhá observatoř, no a teďka si všimněte, že tady máte ještě tohleto. To je prosím pěkně výsledek, který by poskytli jakýsi, nebo který poskytují jakési výpočty, které se snaží aproximovat předpověď obecné relativity, jak by to vypadalo, kdyby se srazily konkrétní dvě černé díry těch hmotností, které jste tam viděli. A vidíte, že ten signál se v principu skládá z fáze, která, z části, která má poměrně jako konstantní amplitudu a pomalu rostoucí frekvenci, pak dojde k něčemu, co jako vy znáte možná z akrečního procesu, kdy prostě dojde k poslední stabilní orbitě, to je někde tadyhle, a pak už prostě během jednoho a půl oběhu ty dva objekty splynou a tadyhle dojde k tomu, že ta věc, která se vytvoří, což je jakási excitovaná černá díra, tak prostě ještě není v tom tvaru stacionárním, tak se ho snaží dosáhnout a vyzáří nějaký další vlny. Ale důležitý je, že tohle ta modrá křivka vůbec nevypadá jako ty zelený a červený, které byly pozorovaný. A to je jedna z věcí, která by vás na tom článku mohla zarazit, ale vám to hned bude všechno jasný, protože si uvědomíte, že tyhle data zelený a červený jste získali tak, že jste ty původní pěkně potrápili. Nejprve jste vydělili ve Fourierovském spektru asi tak 100x na těch nižších frekvencích a zejména tahle ta modrá křivka jako má, bohužel, jako tu jste prostě teďka pěkně tady na této frekvenci stlumili. Pardon, to jste udělali už předtím při tom škálování, tady to děláte ještě jednou. Takže se nesmíte divit, že pokud uděláte stejnou operaci s tou modrou křivkou, tak dostanete tohleto. To, že tady pracujete velmi neopatrně ve Fourierovské oblasti, se například projeví tím, že zatímco ta černá díra velmi brzo dokmitá, a tady vidíte rovnou čáru, tak poté, co to proženete tím datovým filtrem, tak tam máte úplně jasně disperzi a ten impuls, který tady byl, se ještě tadyhle nějak doznívá. No a proč tohle to všechno je jako zajímavý, souvisí s tím, jak vlastně můžete zjistit, co tenhle konkrétní signál, jaký mu odpovídá templateu, pardon, jaký odpovídá šabloně, co se přesně stalo. A zase je to taková jako propagace prostě zajímavostí. Jistě si dovedete představit, že jste někdy viděli gaussovské rozložení nějaké veličiny x, která má nějaký rozptyl a tady máte nějakou normalizaci. A když budete takhle tahat z košíku hromadu gaussovských veličin, tak pravděpodobnost, že vám vyjde konkrétní sekvence, je prostě součet pravděpodobností. Takže to, co tam z toho košíku vytaháte, za předpokladu, že v tom košíku jsou jenom gaussovsky náhodné čísla, je prostě součet takovýhle. Pokud ovšem ty čísla někdo seřadil a udělal to tak, že k těm náhodným veličinám přičet, ještě dal si tu práci, že k ním přičet tenhle template, který tady je černě, no tak pak byste měli vytáhnout nějakou posunutou gaussovku. No a to, na co lidi jako přišli, když ty dvě věci podělejí, to jsou pravděpodobnosti, tak dostanou něco, co anglicky označují likelihood, a já to nemůžu přeložit. A když se to zlogaritmuje, tak si všimněte, že kromě normalizace toho templateu se tady objeví především skalární součin. Takže celý to dobrodružství, který tady propaguju, je, dělejte skalární součin na prostorech digitálně vzorkovaných dat, a pokud těch uděláte hodně, tak je možný, že jako ten, který vyberete největší, tak to bude ten template. Takže ty data tam jsou a pokud máte nějakou alternativní teorii, která prostě předpoví jiný průběh srážky věc, tak není černý děr nebo něčeho takového, tak není vyloučený, že vám to bude pasovat ještě líp a budete se slavný. Tak. Máte tedy ale jeden háček, totiž oni si dali tu práci, že si řekli, co kdyby vlastně žádná teorie tak jako úplně neplatila, nebo zrovna třeba neplatila relativita, a řekli si, no dobře, ať už ta teorie předpovídá cokoliv, tak není vyloučený, že předpovídá něco, to slovo Gaussian tady všichni znají, takže tohle je Gaussian, který je modulovaný nějakou kosinusovkou, že máte nějakou kosinusovku tu, v centru nějaký frekvence modulujete gaussovskou křivkou, tomuhle z tomu řeknete wavelet, a těhle alias vlnka, těch sečtete hromadu,
nebo hromadu několik různých frekvencí časových posunutí. A tohle, co tady vidíte, je statistický výsledek analýzy. Když si řeknete ten signál, já sice nevím, jestli to zrovna vzniklo s plynutím černých děr a jestli to je obecná relativita, ale asi by to mohla být složení nějakých harmonických, protože to vypadá takhle jako že cik-cak, tak to asi bude složení nějakých gaussovských balíků vlnek. No a ku podivu to, co tady vidíte, jsou dvě různé analýzy pomocí dvou jakýchsi softwaru a matematických přístupů. A vidíte, že se shodnou relativně, to záleží na tom, jaký prostor a tak berou, a že všechny předpovídají velmi podobný průběh. Takže zase jako s tou alternativou k té obecní relativitě to nebude tak horký, protože to vypadá úplně stejně jako ten template, který se spočítal z numerické relativity, zatímco tady do toho nevstupuje nic jiného než dvě verze exponenciály. No a teď tady mám reklamu. Jedním z, jakoby, ze soutěží bylo, jestli se podaří ty gravitační vlny vlastně třeba naměřit nebo spočítat. A já samozřejmě nesi nepamatuju jména, takže netuším, kdo se s kým sadil, a už vůbec neřeknu o co, ale v každém případě existuje obor, který tu sázku vyhrál, a to bude 10 let, a to je něco, co se jmenuje numerická relativita. A Einsteinovy rovnice jste tady viděli, takže všichni víte, jak vypadají, takže je jasný, že prostě to se jenom trochu derivuje a tak. A ukazuje se ale, že prostě ta numerická relativita jakoby je obor, který je přirovnán k zednictví. Jo? Prostě vy ten prostor čas jako vyrábíte, na začátku máte jakousi jeho počáteční ty základy, jo? Ty zednici mají, a pak na to kladete cihly. Každá ta cihla jako má vnitřek postavený z Einsteinových rovnic, ale ku podivu, to je v nich nějak obsažený, vám neříká, jak má být na kraji vysoká, ani jaký směr vlastně ty kraje těch cihel mají mít. Jediné, co musí, je pasovat na tu vrstvu, co jsou pod tím, jako ta malta tam musí dobře držet, a náře, jaký bude mít tvar ta cihla, tak to si nemůžete vybírat. To vám určitě Einsteinovy rovnice. Takže vy takhle jako stavíte ty cihly na sebe, no a teď to přijde prostě. Když zvolíte špatně tady tyhle ty čárky na krajích, to znamená zvolíte jako ty cihly špatně tvarovaný, tak se vám ta stavba zhroutí, protože jste zvolili hantýrko obecní relativity špatný souřadnice. Ale pořád ještě se to může zhroutit proto, že tam máte moc hmoty a že prostě tam máte ty černé díry a tak. A pak musíte naopak tyhle ty cihly volit tak, abyste i okolo těch černých dír dokázali postavit něco, co vypadá rozumně. A když se vám to podaří a postavíte to dostatečně dlouho, tak aby vám tam ty černé díry v tom počítači 10x oběhly, no tak tadyhle ta zeď bude na konci zvoněná. A to zvonění, to bude ten template, který jste tam viděli. Takže konec numerické relativity, tady jsou výsledky. Tady vidíte datum, kdy se to podařilo. Takže vidíte, že to bylo 10 let. A takhle vypadá první template. Tomu se nedá věřit v jednom smyslu. Totiž on ty černé díry začal sledovat v okamžiku, kdy byly 1,5 otáčky od sebe. Takže jakoby to byl prostě začátek a už to byl úspěch, že se to otočilo takhle. No a jakmile se tohle podařilo, ale tak jako alternativní skupiny přišly ještě s lepším nápadem, a ten vypadá tak, že dokázali udělat tohle. Tohle ve skutečnosti už je porovnání alternativního přístupu. Jestliže teďka jsem dělal reklamu numerické relativitě, tak teď bych měl udělat reklamu analytické relativitě, nebo jiným metodám aproximativním, který jste tady viděli, víte, že existují rozvoje ve VQC nebo něčemu takovému. A existuje dnes úžasná sklada, vidíte tady opět slavné jméno z té analytické části, ale vidíte tady jména z numerického oboru. A tohle, co tady vidíte na té ose, to si povšimněte, to jsou miliradiány, nevadnou, 20 miliradiánů, který říkají, jak moc pasují tady delty. To, že to jsou tady dvě křivky přes sebe, to na tom rozlišení nevidíte. Důležitý je, že setějí fáze, a když děláte ty skládní součiny, tak dovedete si představit, že ty fáze jsou to, co jako rozhoduje, jestli to bude pasovat. Takže dneska existují jakoby nezávislý způsoby, jak z té obecné relativity vy, nebo tady je jistá míra provázanosti, ale to teďka ponechme, stranou dva způsoby, jak získat odhad toho, co se to vlastně srazilo, když jsme pozorovali konkrétní danou vlnovku. No a tadyhle je takový zvířetník, ty srážky černých děr konkrétních astrofyzikální původ se tady dozvíte ještě od doktora Hedevského. V každém případě tadyhle vidíte, jak vypadaly první srážky v počítačích. A všimněte si, že ta stavba těch cihel to je docela patologická, protože tady máte černou díru a za chvilinku je takhle veliká. A to není tím, že by něco sežrala, to je tím, že prostě ty souřadnice, ona vám sežere, jo, souřadnice. Takže jako v té simulaci to vypadá tímhle způsobem. A tohle, co tady vidíte, to jako v principu má stejnou plochu, kdyby to byla prostorová část jako tyhle dvě kuličky dohromady. Plus minus ty tři hmoty slunce, ale přesto jako to, ty souřadnice dělají takový potíže. Takhle to vypadá, když se to celé odehrává v rovině. Když těm černým dírám přidáte spin, tak se celá věc přestane odehrávat v rovině a vypadá to takhle dobrodružně. Takže a takováhle věc bude taky vyzařovat velmi odlišné vlnky, takže je
jedna z věcí, která se dá očekávat, že bude detekovaná, bude časem i spin těch neutrino, nebo pardon, že nejděr, který tam na začátku máte. Tohle je ukázka toho, že i když tam se srážejí černé díry, pořád to nemusí být nezbytně úplný vaku, bývá jen většinou magnetický pole a lidi dneska dokážou přidat do těch simulací nejenom gravitační, ale i elektromagnetický pole a dokážou koukat, jaký elektromagnetický vlny od takový srážky lítají. Oni mají bohužel stejnou frekvenci jako ty gravitační vlny, což jako pro vesmírný prostředí není úplně optimální pro šíření. No a tady máte ještě další pokračování toho zvířetníku. Když se srazí dvě neutronové hvězdy, tak ta amplituda bude samozřejmě menší, ale ten tvar je úplně jiný. Tohle dává potenciálně šanci zjistit, jak vypadá opravdu stavová rovnice neutronových hvězd, což je opravdu neznámá a jako experimentálně se to jako úplně měřit nedá. A tady máte jinou dobrodružství, to je černodírový kulečník. To ty dvě černé díry nasměrujete tak, že oni se nejdřív jen tak trefí, takže trochu jako by zazářej, ale ještě odledí od sebe a pak po velmi eliptický dráze pak se vrátí a srazí se. Takže i takovýhle principy se dneska u věci se umějí počítat, což jako je zajímavý a je možný s tím počítat potom v tom template s matchingu. No a tohle je pozůstat, jakoby důležitá věc, vždycky se lidi ptají, k čemu to je dobrý, tak já bych jako řekl, že jedna aplikace tady jasná je, protože existuje takovýhle úžasný proces, totiž když máte dvě černé díry, které nemají stejnou hmotu, tak dojde k tomu, že ta lehčí, jak si svítí díky tomu, že běhá rychleji okolo toho společného těžiště, tak svítí ty gravitační vlny víc před sebe, gravitační vlny odnáší hybnost, výsledek celý systém a nakonec tedy i ta splynuvší černá díra odletí na opačnou stranu. A ty rychlosti bývají takovýhle, což stačí na to, aby to tu černou díru vymrštilo například z centra galaxie, kdyby to byla supermasivní černá díra. No a to už je zajímavý, protože představa, že po galaxiích tady pobíhají vymrštěné černé díry prostě a pojídají všechno po cestě, je dostatečně dobrá motivace na výzkum. No, tak tohle je jenom jako, kdo umí číst, tak tady je napsáno optický a tohle je rentgenovský, když se to smísí, tak lidi jasně vidí, že tady tohle rameno jasně signalizuje, že to asi ta galaxie vznikla srážkou něčeho a tohle vypadá, že je vysvětlení, že by to zrovna mohla být takhle cestující černá díra a zrovna něco pojídá. Tak. No a teďka zpátky ještě jednou, protože tady je několik otázek, když mluvíme o dobrodružství, tak úplně největší dobrodružství bylo pronajmout si maringotku, přijet si k tomu ligu a v té maringotce jako něčím takhle šmrdlat, aby detekovali falešný signál. Tohle to dobrodružství nechám na vás, ne, že byste si museli kupovat letenku, předtím si spočítejte, co na to budete potřebovat a jak blízko se budete muset těm zrcadlům přiblížit, abyste s nima hli o 10 na minus 21. Je to poměrně jednoduchý výpočet, pokud máte představu, jak vypadá byť jenom nějaký záření, no ale přesto vás překvapí, že tam nepojedete. No. Takže to je jedna věc, takže jakoby, že by to udělal někdo záměrně, jako někdo, kdo nemá přístup do toho počítačového systému, to jako úplně to. Samozřejmě dneska je tady varianta, že jim to někdo hacknul, že jo, prostě, a jako ty data jim tam injektoval takhle, k tomu se musíte zeptat nějakých antivirových firm, ale teď se pojďme podívat jakoby na jednu hypotézu, která tady samozřejmě je, není to náhoda. Jo, prostě tohle to bohužel je jako situace nepříjemná, že to není jako když máte dobrý přístroj, který kde vám prostě ten údaj, co tam čtete, sedí ani se nehne. Tady teda rozhodně ne, prostě ty data vypadají takhle, když se na ně podíváte v rozsahu, to je úžasný, říkám, dávají k dispozici poměrně velký časovou řadu, takže se můžete podívat například, jak vypadá 500 vteřin. No a když tam vidíte, tak vidíte, že tady to luplo, tady to luplo, tady to luplo. V čem se to liší? No v tom, co jste tady viděli už u Webera, v koincidenci. Prostě tohle jsou jako skuteční data, vidíte, že se to natáhlo na ne ani že na 10 minut nebo něco takového. A během těch 10 minut tak tam měli jako teda tu jednu gravitační vlnu, podle toho ten interval je vybraný, ale taky tam měli prostě jedno lupnutí v červeném a jedno lupnutí v zeleném detektoru. No a to samozřejmě teďka přijde jako otázka, že to v sobě lupak čas od času může dojít k tomu, že by se ty mohly trefit, že jo? Když se trefí, no tak já mám falešnou detekci gravitačních vln. Tak jako hrozí to nebo ne? No tak na to nejprve musím jako ukázat metodu, která tady se používá. Ta metoda se jmenuje takhle strašně složitě, ale vy to všichni znáte v podobě not. Na vodorovný ose běží čas a na vertikální ose frekvence. Samozřejmě ty noty jako nejsou úplně jako... Ale všimněte si, že ta frekvence je pochodem v logaritmické škále, to jako je dobře. Ale, jako,
ale není tam prostě ještě úplně všechno, zejména tam nejsou harmonický. Takže když se na to podíváte skutečně, tak tady vidíte tu základní tón, tady vidíte ty harmonický a tohle jsou nějaký saxofon nebo něco takového. A takovýhle obrázky si můžete udělat z jakýkoliv časový řady, takže například z toho, co tam naměřili. A takhle to vypadá. Takže tohle jsou ty důležité události. Tady na obě dvě ty stanoviště, tady vidíte Hanford a Livingston, tady vidíte nějaké milisekundy, tady vidíte frekvenci. Tady je zase vidíte, že je nějak jako logaritmicky, to je dobře. A tadyhle vidíte amplitudy v nějakýchsi jednotkách, které souvisí s tím bělením, to znamená, že ono se to vždycky jako normalizuje na nějakou si jedničku, která by tak jako mohla být blízko šumu. Tady ten, ta šumová úroveň je nějakých 12 nebo 15. No a teďka tady jasně vidíte vývoj toho, co jsme tam viděli. Frekvence vzrůstá, až na to, že tomuhle nelze věřit. Jo? Ale teďka se mi to hodí to použít, takže prostě vidíte, že tam roste frekvence, až jako to dojde do té maxima, no a tam to zanikne. To samé se pozoruje tady, kdybyste si ty obrázky přeložili přes sebe, tak by vás to poměrně přesvědčilo. Ta důležitá věc je, že oni zjistili, že se tam vyskytují taky takovýhle události a že většina těch lupnutí, které tam opravdu v těch přístrojích jsou, tak dopadne tím způsobem, že to bude mít symetrický tvar. Takže tady jasně vidíte, tenhle obrázek je taková symetrická kapička a je to něco právě jako zhruba gaussovský balík na okolo nějaký centrální frekvence a centrálního času. No a tohle to mimochodem není jen tak náhodný obrázek, to je opravdu zase ve dvou detektorech, koinciduje to, má to rozumně malý časový odstup, aby to mohla být gravitační vlna, má to jediný háček, že když se podíváte na osu, tady máte se, jako, na citlivosti, tak zjistíte, že bohužel tohle má příliš malý signál odstup šup, a tedy to může být náhodný signál, já jsem zapomněl pravděpodobnost na něco jako jednou za dva roky. Takže prostě, když by se proti sobě jako dávaly náhodné signály, tak tohle prostě nelze vyloučit a těch data není moc. Takže vidíte, jakoby normálně se člověk říká, tak co, tak budu mít dvakrát vyšší citlivost. Ale uvažte, že dvakrát vyšší citlivost jakoby v tom háčku bude znamenat prostě čtyřikrát větší a najednou se to dostane do téhle úrovně a všechno bude jako růžovější. V každém případě tedy oni museli udělat jakýsi systém, který kromě toho, že ty věci charakterizuje podle jejich tvaru, tak je taky občas zakazuje. Jak jste tady slyšeli, zrovna naštěstí toho 14. září neuhodil blesk, nespadla na ně smrška nějakých kosmických paprsků, ani tam nikdo zrovna okolo netelefonoval z mobilu, takže to dopadlo dobře a prostě v žádném z těch kanálů, kterých prej sbírají tolikhle, ale těch 200 tisíc nebude mít to časové rozlišení, o kterém se tady bavíme, jo? Ale prostě i ty tisíce, které mají to časové rozlišení, tak v žádném z nich nenašli koincidenci, která by vadila. Mám tady takovou show na tu koincidenci, která má aspoň ukázat, jak oni si můžou konstruovat odhady toho, jestli ta věc nastane jednou za 2,5 tisíce let nebo za 270 tisíc let, čím se chlubí. No a samozřejmě jakoby na to, když ten detektor běžel půl roku a ty data, které zveřejnila na základě nich se jen pár měsíců nebo dva, tak jakým způsobem jako jsou schopni skonstruovat, že něco se nastane jednou za 10 na 5 let, to není úplně jasný. Trik je v tom, že oni mají dva detektory a když se bavíme o falešní koincidenci, no tak prostě můžeme vzít signál z druhého detektoru a posunout. Pokud ho posuneme o víc než 15 nebo 20 milisekund, tak máme z hlediska koincidence náhodný data, rozhodně by neměla by obsahovat koincidenci gravitační vln. A pokud tu dojde k nějaké koincidenci, jako tady vidíte něco, nebo já nevím, tadyhle vidíte teďka jako nějakou koincidenci, nebo něco takového, no tak to by asi měly být jako náhody. Na základě toho máte třetí důležitý obrázek jako v tom Fizzerflatter, kde prostě vidíte, že oni si zkonstruovali tuhle statistiku a tvrdí, že to, co nastalo, je prostě příliš daleko od téhle čáry. Prostě to, jestli ta statistika, to číslo je 20 nebo tak, to není, protože vlastně jemu není moc rozumět, jo. Když si budete počítat, jako koincidenční energie je opravdu něco, co jako člověk, který nedělá statistiku, úplně nechápe, co je. Ale důležitý je, že prostě vy máte statistický model, který vám řekne, jestli ta čára jde takhle, nebo jestli jde takhle. Kdyby šla takhle, no tak je jasný, že to není o ní dost daleko. Ale tady ale prostě vidíte, že máte jakoby na těch vašich statistickém experimentu dostatečně jasnou věc. A všimněte si, že to jsem tady neřekl, oni ty kategorie rozdělili na ty, které jsou symetrický v čase a na ty, které mají časově frekvenční vývoj. A ty, které mají časově frekvenční vývoj, označili C3. A když se na ně podíváte, tak je jasný, že v kategorii C3, to je z týhletý, je prostě v podstatě, jako se dostáváte ještě dál od těchto křivek falešných poplachů a tedy snad se to povedlo. No a poslední detail, který tady chci říct, je, že jak je to možné, že někdo prostě postavil přístroj, který měří, že jo, tu vzdálenost takhle strašně přesně. Že jo. Já nevím, jak vy, ale
jako já jsem se dál změření nedostal než takovýmhle posuným měřítkům, takže prostě to člověkovi jako vrtá hlavou, prostě jak to dokázali. Jako. A mimochodem připomenu, šuplera není dobrý detektor gravitačních vln. Teda, pokud ji vyrobíte z kvalitního materiálu a přiděláte na ní mikrofon, tak se dostanete na úroveň rezonančního detektoru. Ale prostě jakoby gravitační vlna z důvodu toho, co zkoušel Galileo s těma šutrama, tak prostě bude se posouvat jak tenhle ten běžící kousek, tak to vlastní měřítko pod tou gravitační vlnou stejně, takže jako vám to moc nepomůže k změření, takže potřebujete něco lepšího. To jste viděli, že jako vymysleli pánové, kteří vymysleli, že nějak to je problém s éterem, tohle to by měl být, ale není mi jasný přesně, kudy tady běžel paprsek, a tohle by měl být původní Michelson-Morley experiment, a tady máte s mým splitter a nějaký ty zrcátka tak. No a tohle je verze moderní, kterou jste tady viděli. A já tady teďka chci jenom připomenout, že jako, by člověka vlastně zajímalo dobře, tak oni dávají nějaký data, co to je to data, co to je to H jako funkce T, který nám strkají. Protože když jako máte takhle složitý experiment, tak by to člověk jako zajímalo, když to teda není šuplera, tak co to je. No a ukazuje se, že to není jednoduchý. No, jako ta první naivní představa by byla, že tadyhle mají to jedno zařízení, jeden závaží, to nechávají jakoby volně se kejvat a teď jako ono tvrzení, že se kejve pod vlivem gravitační vlny, taky není správně prostě, ani nekejve prostě, ono sedí krásně na místě a sleduje ten prostor a čas. Ale to není důležitý, důležitý je, že je v jiném místě než tohle zrcátko, mezi nimi se něco děje s tím prostorem a ty fotony, které tam běhají, a tady vidíte, že jako z nějakých důvodů recyklace tam jako běhají hodněkrát, takže se to jako pořád změří. Tak oni jako zjistí, že mezi nimi se něco s tím prostorem stalo. Ale důležitý je, že jako naivní představa, že ty zrcadla necháte jako viset takhle volně, neplatí. Ve skutečnosti je to poměrně složitý systém řízený, protože oni si nemůžou dovolit, že by se ten interferometr rozladil. Takže oni ho naopak drží jako v tom stavu naladěným přesně. Jak je naladěný, to se úplně jako nedá při... Možná se to dá říct tady z těchto výkonů, který tady já nemám úplně popsaný. A jestliže tady máte 100 kW a tady máte něco jako 1 kW, tak tadyhle za tím zrcátkem máte asi 400 mW. To znamená, tady oni z těch jako 100 kW vyrobí půl watu, který jako prostě měřej. A jako kdyby to nechali tady příliš moc hýbat, tak by jim to tady tu diodu spálilo, takže oni jako naopak potřebují, aby prostě to bylo velmi přesně vyladěný. No a to oni dosahují zpětnovazebním mechanismem a tady je tady nepříjemná věc. Oni jakoby tomu nedovolí, aby se ta veličina vlastně realizovala. Protože ta veličina, kterou bychom chtěli měřit, což je rozdíl dílky těch ramen, a kterou si člověk myslel, že naměřili, tak oni nenaměřili, protože oni tam přidali šílený elektroniky, která se snaží a vyrábí tadyhle to CTRL. Tadyhle to zlatý, co tady je namalovaný, to je opravdu zlatý. Jsou napařené nějaké elektrody na tomhle tom zrcadle. Mimochodem, všimněte si, že je zavěšený úplně stejně kvalitně, nebo skoro stejně kvalitně jako tohle druhý. Říká se tomu reakční hmota. A jim účelem je nic jiného, než aby když stojíte na nějaký platformě, až koukáte do někoho, tak aby se vám z té platformy nepřenášel šum. Takže tohle je elektrostatické přitahování tohohle zrcadla. To už jako vyrobit napětí 400 V není problém, takže to se tady jako pouští, to přitahuje tohle ten dielektrický skřemený váleček, to je dobrý, no a vy nedovolíte, aby to kmitalo, ale ve skutečnosti si jenom tady udržujete informaci o tom, kolik jste to vykompenzovali, takže ta kompenzační informace je tady, no a skutečný posun, který by nastal, kdyby se to celý smělo kejvat, nebo nekejvat, jak byste chtěli, tak by byl součtem toho, co tam zbylo, a toho, co jste vykompenzovali. No a pak už to chce jenom nějakou zpětnovazební matematiku. Operační zesilovače dnes nepatří do kurzu, předpokládám, ale základního v každém případě, když si to celé jako spočítáte, tak zjistíte, že to skutečný nebo reziduální posunutí, pardon, získáte tím, že si vezmete signál z té fotodiody a nějak ho chytře tady otočíte tou citlivostí té fotodiody, naopak obráceně můžete zjistit, jak je to s tím ovládacím napětím. A když to celý sečtete, což se mimochodem děje offline, takže v tomhle smyslu ta online část, nebo ta důležitá část, která žije pořád, je tahleta, tohle jsou logovaný data, které posílají, tak musíte doufat, že máte správně všechny modely všech zařízení, všech těch přenosových charakteristik, teď celý to musíte ve frekvenční oblasti a musíte se s tím dát práci, tak když to máte všechno dobře, tak máte dobře to H. A to je další průšvih, tak jak si můžou být jistý, že to mají dobře? Jakože to H změřili správně, a na to je tady tenhle poslední obrázek už skoro, oni do toho zrcadla šťouchají. Oni do něj šťouchají takovým způsobem, aby ho posunuli o těch 10 na mínus hrozně málo,
A já už jenom teďka připomenu, že když chcete šťouchat do zrcadla, který je součástí interferometru, tak si ji nesmíte otočit. Takže vlastně do něj šťouchají dvěma paprskama, aby jako přímo ty příslušné momenty vynulovaly. No a pak tady mají nějaký kalibrovaný měřiče, a protože když máte výkon a vydělíte ho rychlostí světla, tak už máte v podstatě nějaký to hybnosti, takže s tím můžete, když znáte mechanickou odezvu, což zase musíte nějak modelovat, tak vám z toho vyjde opravdu posunutí. Takže to je úžasná jako metoda, a tady máte číslo. Jo? Když si vezmete 10 na minus 16 metrů, vidělíte to těma, nebo obráce, já nevím, co s tím děláte, vidělíte to těma 4 kilometrama, tak vidíte, že tím jedním vatem jsou schopni na té frekvenci, která se pozorovala, s tím novou 10 na minus 19. No tak když se trochu stlumějí, tak to znamená, že opravdu jakoby to je primárně kalibrovaný na to, co měří. No a poslední ukázka jenom, když vám nestačí koincidence na Zemi, tak je ještě šance, že byste mohli mít nějakou koincidenci. Na tohle jako není příliš přesvědčivý, ale jako není to asi úplně nezajímavý. Okolo Země vítají ledasjaký satelity, který měří rentgenovský záření, a jeden z nich, který se jmenuje Fermi, což člověk tady lidi jistě potěší, tak kromě toho, že někam kouká a sleduje, jaký rentgenovský záření tam odsud přichází, tak má ještě tady pod tím krytem nebo co, jakýsi antikorelační detektory, který snímají zbytek oblohy, aby věděli, kolik tím tam lítá pozadějovýho záření. No a zdá se, že jednu vteřinu, tady to máte nakreslený, jednu vteřinu po tom, co zaznamenali vlajkou tu událost, tak tenhle satelit naměřil ne příliš velký, ale přece jenom jako tvrději statisticky signifikantní, teď zase 0,02%, naprosto netuším, co znamená tohle. Pardon, 0,2%, pravděpodobnost, že šlo o mylnou koincidenci. Takže to už je konec. A prosím, Davide. Kolega Hejrovský by možná řekl něco o té astrofyzikálnější interpretaci toho jevu. Tak, už to trvá dlouho, ale já myslím, že by bylo dobré to ještě dokončit tuhletu úvodní část. Kdo musí odejít, tak prosím odejděte. Jenom v rámci trošičku vyvážení budu aspoň chvilinku povídat o tom, co je na druhém konci toho signálu, čili ne o 4-kilometrových ramenech, ale o 100-kilometrových dírách, tamhle někde daleko. Tady je, vlastně tady jako první slide mám právě tu slibovanou animaci, tak já ji pustím. Rovno? Ne. Kde je page? Tady. Tak. Takže tohle z toho je ten systém, z kterého si myslíme, že vzešly ty gravitační vlny. Čili máte dvě černé díry, každá zhruba hmotnosti se zjedním hmotností Slunce, a ty obíhají kolem sebe, dokud nesplynou. To hemžení, co vidíte kolem, to se hemží vlastně jenom světelní paprsky, to jsou hvězdy z pozadí, a vlastně jenom dráha těch paprsků se mění podle toho, jak se mění geometrie toho prostoru mezi těmi hvězdami a vámi. Čili a teď úplně na konci, teď jste vidět takový lehký zachvění, to byl takový ten ring down, takový to, když už vznikne ta větší černá díra, tak ještě je poslední nějaký zachvění a pak už je to jenom statická černá díra. Takže, když se podíváme na to, že chcete získat nějaký černý díry o hmotnosti 30 hmotností Slunce, tak to musí vzniknout z hvězd, který mají aspoň hmotnost 30 hmotností Slunce. Čili když se podíváme na to, co víme o hmotnostech hvězd, tak tady je graf z nějakých měření, z různých, tady je z různých hvězdoků a tady je z různých oblastí z rodu hvězd. Tady ta červená křivka třeba je z mlhoviny v Orionu. A co tady máte vynesený je logaritmus hmotnosti té hvězdy a tady je, jak jsou četný, logaritmus četnosti. Tady, když tak klesnete o jedno číslo, tak je to dva řády, tady, když stoupnete o jedno číslo, je to jeden řád. Čili hmotnost Slunce je tady. A vidíte rovnou, že nejčastější jsou velice málo hmotné hvězdy, čili hvězdy o hmotnosti řádu je desetin hmotností Slunce. Když jdete do vyšších hmotností, tak tam v podstatě všechny ty měření ukazují, že ta křivka spadá takřka stejně rychle, že ať měříte kdekoliv, ale spadá velice strmě. Čili když se dostanete na 30 hmotností Slunce, tak se dá ukázat, že ten pokles je takový, že tyhle hvězdy jsou asi 3000krát vzácnější než hvězdy o hmotnosti Slunce, a to nejsou zdaleka ty nejhojnější. Čili je to rozhodně vzácný systém mít dvě takovéhle hvězdy u sebe. Když se podíváme na něco, jak vlastně, jak se vyvíjejí takovéhle hvězdy, tak tady je takzvaný Hertzsprungův Russellův diagram, kde se vezmete hvězdy
vynesete si jejich teplotu efektivní a tady si vynesete jejich záření výkon, jak moc svítí. A vynesený jsou tady jenom ty takzvané hlavní posloupnosti, což je oblast, ve které doba života, kde vlastně hvězdy tráví nejdelší část svého života, a to je, když probíhá v jádře fúze vodíku na helium. Čili když si vynesete hvězdy do toho grafu, tady máte zhruba Slunce, asi něco pod 6000 kelvinů, vyzařuje jeden sluneční výkon, a když máte hvězdy hmotnější a hmotnější, tak putujete výš, to znamená, jdete do daleko vyšších teplot a daleko vyšších zářivých výkonů, a tady je Sirius a tady se dostáváte, tady jsou vyznačené hmoty, tady jste asi na 30 hmotnostech Slunce. Čili jste úplně v extrémních, vysokých teplotách, velice intenzivně vyzařující hvězdy. A když se podíváte, tak tady zároveň, že čím vyšší je výkon, tím kratší ta hvězda žije, když to přepočítáte nějak. Takže tady máte doby života Slunce, je doba života asi 10 miliard let, tady Sirius už je jenom asi kolem miliardy, a tady je už jenom 10 milionů let a tady to bude ještě méně. Čili to jsou velice krátce žijící hvězdy. Takže když se podíváte na 30 hmotností Slunce, vyjde vám to, že to bude méně než asi 5 milionů let. V podstatě že zroděj se, vybouchnou a je po nich. Ja? V kosmickém měřítku, čili to je důležité si uvědomit. Další problém tady je ten, že když chcete získat černou díru hmotnosti 30 hmotností Slunce, musíte počítat s tím, že tyhle ty masivní hvězdy během svého života spoustu hmoty ztrácí. Protože tím, jak mají velice intenzivní vyzařování, tak je tam extrémní hvězdný vítr, což je kolem slunečního větru, čili proud tramitých částic, a ty odnášejí spoustu hmoty, takže máte problém. Takže dá se ukázat, že pokud byste chtěli vůbec vytvořit nějaké černé díry o hmotnosti zhruba těch 30 hmotností Slunce, musíte mít nějaký speciální systémy takový, že u nich ten vítr je co nejslabší možný, jinak vám odnese tolik hmoty, že vám zůstane méně těch 30 hmotností Slunce. A ukazuje se, že to musí být hvězdy, které mají velice nízký obsah těžších prvků, a těžší prvek je to cokoliv těžší než helium ve své atmosféře, říká se mu metalicita. Protože když tam mají ty prvky, tak ty sebou odnášejí jednak to záření, jsou velice snadným terčem pro to záření, které vzniká z té hvězdy, a odnáší tím spoustu hmoty. To znamená, musí to být hodně staré hvězdy, které v sobě ještě neměly moc tady těch, čili ideálně úplně nějaká jedna z těch prvních populací hvězd, které neměly skoro žádné těžší prvky ve své atmosféře. Co víme o objektech s černými dírami, o hmotnosti, o stelárních hmotnostech? Tak my je známe hlavně z dvojhvězd, kde ale druhým partnerem není další černá díra, ale druhým partnerem je nějaká hmotná hvězda. Čili, a to jsou systémy, které jsou to rentgenové dvojhvězdy, a my jich známe zhruba řádově asi 20 dneska, nebo aspoň v roce 2014. A tady máte vynesené, že jo, jednak jejich názvy, a tady máte hmoty těch černých děr. A vlastně podle měření té hmoty tvrdíte, že to je černá díra, protože změříte, že to je vyšší než nějaká maximální hmotnost neutronové hvězdy, a pak můžete prohlašovat, že to už musí být černá díra. Takže tady vidíte, že mezi 5 a 10 hmotnostmi Slunce máte jich většinu, pár jich máte na 10, tady na 15, tady jsou nějaký extragalaktický, ale tady vlastně ty měření jsou velice nepřesný, čili tady je to úplně otázka. A když se podíváte ke 30, tak tam samozřejmě už člověk nic zatím ještě neviděl. A já vám teď jenom se soustředím na tady ten jeden nejzajímavější, nebo takový ten historicky nejstarší, na tady ten systém Cygnus X1, který má zhruba kolem 15 hmotnosti Slunce, protože to může být takový jako model nějakého trošku lehčího sourozence toho systému, který jsme pozorovali. Čili tady je obrázek, bohužel ne fotka, ale ilustrace, jak ten systém vypadá. Čili tady je ta černá díra hmotnosti asi 16 hmotností Slunce. A tady je partner. Je to obrovská hvězda spektrální třídy O, to znamená teploty nad 30 000 kelvinů asi, vyzařující velice intenzivně, a ta má hmotnost asi 24 hmotností Slunce. Čili tohle v principu může dát něco řádově podobného. A ta hvězda už je tak nafouklá, že z ní hmota přetéká a přetéká směrem té černé díře, vytváří tady akreční disk, který velice intenzivně vyzařuje, a dokonce i tady může být, že má nějaký různě modulovaný jety, který tryskají, že z té černé díry, nebo z nejbližšího okolí té černé díry na obě strany. Ta vzdálenost těch dvou objektů je asi 0,2 astronomické jednotky, čili asi v poloviční vzdálenosti od Slunce by to bylo, než je Merkur.
Když se podíváme, že ze současných numerických simulací, jaký asi je scénář, příklad scénáře vzniku dvojité černé díry, tak může postupovat například následovně. Není to přesně stejný systém, ale v podstatě ty počáteční hmotnosti tady těch hvězd jsou, tady je asi 32 hmotností Slunce a tady 25 hmotností Slunce. Čili kdyby s těmi hmotnostmi vydrželi, byly by to skoro podobné těm našim 36 a 29. Tady máte časovou škálu v milionech let. Tady je, že když začne fúze vodíku na helium, čili když začnou na té hlavní posloukosti. A my se vyvíjí, že jejich počáteční vzdálenost je asi vzdálenost mezi Sluncem a Jupiterem, čili asi 5 astronomických jednotek. Tahle ta hvězda je hmotnější, takže tý dojde ten vodík dřív, začne se nafukovat, a, čili ztratí alebo hmoty, a může se přenášet hmota na tu druhou hvězdu, když jsou dostatečně blízko. Takže začíná krmit tu druhou, takže ta druhá tady přibude tady z 25 už je na 35 hmotnostech. Tím, že na ní přenášela hmotnost, tak se naopak vzdálili od sebe trošku ještě víc. Ale potom, že už když se vzdálili dostatečně, tak přestane ten přenos. Tahle hvězda už ztratila veškerou svoji obálku vodíku. Dál má velice silný vítr, čili ztratí zbytek těch šlupek kolem a centrum se zhroutí na černou díru. Tady to je asi po 7 milionech let, tady po asi 9 milionech let. Tady ta hvězda taky dospěje, může se nafouknout a může vlastně jakoby pohltit tou vnější obálkou toho partnera, čili tu černou díru. A dojde tedy k fázi, že jo, společné obálky, vývoje se společnou obálkou, který jednak zase mezi nimi přináší hmotu, čili tady ta černá díra trošku přibere, tady ta naopak ztratí, ale ztratí i silným větrem. A to, co je ale hlavně podstatné, je, že tady klesne jejich vzdálenost, řádově ze 1700, že jo, vlastně z těch víc než vzdálenost Saturnu nebo tak nějak, na hmotnost několika poloměrů Slunce. No, čili ta fáze té společné obálky je strašně efektivní na zblížení těch dvou hvězd. A pak, když tohle bouchne, z ní černá díra, tak tady po tomhle z toho vývoji zbyde černá díra v hmotnosti 8 a zhruba 6 hmotností Slunce ve vzdálenosti asi 3 poloměrů Slunce. No, čili to je nějaký ilustrační model. Samozřejmě my nechceme takovýhle model, protože my chceme, aby tyhle hmotnosti byly tady. Čili rozhodně nechceme ty fáze, kde by vyzařovaly extrémně moc, že ztráceli hmotu v té fázi toho hvězdného větru. Nicméně, když už vytvoříme tady ty dvě černé díry, tak pak ještě se musí dostat k sobě. Takže otázka je, jak dlouho to trvá, než dospěje dálo k sobě. To se dá spočítat tím, že normálně vezmete vzoreček na to kvadrupolové vyzařování a spočítáte, jakou dobu by to trvalo, než ztratí dostatek energie na to, aby se sloučili. Je na to nějaký jednoduchý vzoreček, vystupuje tady to, co je na pátou, co tady kdesi už bylo. A tady jsou jenom hmoty těch komponent a jejich vzdálenost. Čili můžeme do toho nakrmit čísla toho našeho systému. Čili tady je to přeškálovaný na 36 hmotností Slunce, 29 a celková součet hmotností 65. A samozřejmě neznáme jejich vzdálenost, na který začne. Takže já jsem tam dal jenom jako příklad vzdálenost toho cyklus X1, těch dvou komponent. No a když do toho dáte ty čísla, tak dostanete číslo asi 8 miliard let. No, čili když tady je cyklus X1, že ta hmotná hvězda, kdyby se přeměnila na černou díru, tak by to trvalo skoro 8 miliard let, než by k sobě dospirálovali. No, čili to je extrémně dlouhá doba. A vlastně stačí, když zvednete ten poloměr, tu vzdálenost na 0,22, nebo tak, astronomické jednotky, a už byste měli problém s tím, že to nedospirálově zastáří vesmíru k sobě. No. Takže proto, aby člověk v našem vesmíru něco takového pozoroval, tak potřebuje nějakou počáteční menší vzdálenost těch černých děr. Nemůže být takhle extrémní, protože to by ztratili strašně hmoty, čili potřebuje něco mezi tím. Jedním mechanismem je právě nějaká ta fáze té společné obálky, ale musí být jenom na nějakou limitovanou dobu. Konkurenční metoda je taková, že to mohou být černé díry, které vznikly nějaké třeba kulové hvězdokupě, kde je spousta dalších hvězd a kde se vlastně můžou zblížit díky dynamickým interakcím s dalšími tělesy a pak můžou být vyvržený ven čistě jako binární systém černé díry. Když se podíváme na to, kde ta díra v tom nebi je, tak vlastně se můžeme opřít o jeden obrázek, který zveřejnili s tím oznámením, čili tohle je obrázek, když na to člověk chvíli kouká, tak pozná, že tady je mlečná dráha. A pak tady pod tím, tady jsou že, křivky a ty pravděpodobnosti, a tady je velké Magellanovo mračno, tady je malé Magellanovo mračno, takže z toho se člověk může trošku zorientovat. A tohle je všechno jenom z toho časového zpoždění z těch dvou detektorů, čili tím vlastně člověk si může vytyčit na nebi nějaký
kužel nebo mezi kuželí, v kterém zhruba by to mělo být, ale to je obrovská oblast. Z detailu toho detektoru mohli vypustit kus toho, takže vlastně tady ty izočáry, ta nejvnitřnější je, že tam je z 10% pravděpodobností, že se tam nachází ten systém, a ty nejvnitřnější, který, že jo, tady ty fialový, tak to je z 90% pravděpodobností, že tam někde ten systém je. Když se pojádáte na mapu oblohy, tady je v galaktických souřadnicích, čili tohle je rovina galaxie, tohle je směrem k severnímu galaktickému polu, tohle k jižnímu. Tady je velký Magellan, tady malý, tak to zhruba bude někde tady v té vlasti, tady je střed galaxie, tady je směrem do Sagittaria. Takže musí to být někde v téhle oblasti. Pro nás to není moc povedený kus oblohy, ale nicméně tady je Sirius a tamhle je Orion, čili tam to zase začíná být povědomý. A čili někde v téhle oblasti, čili to je směr do souhvězdí, já nevím, Carina, Vela a tak dále. Někde tam ten systém může být. Nicméně tohle je strašně zavádějící, samozřejmě dává tuhle tu mapu, protože když se podáme na škálu, ten signál byl detekovaný ze vzdálenosti řádově 400 megaparseků. Takže tady máte sluneční soustavu, nejvzdálenější bod na dráze po to je asi 58 lidských jednotek. Tady máte nejbližší hvězdy, Proxima Centauri a tak dále, Sirius, Procyon. Tohle je řádově několik světelných let, třeba tady to bude možná 15 světelných let průměr. Tohle je malá část naší galaxie, takže tady je Mléčná dráha. A tady je Magellanovo mračno velký a malý. Čili to se dosáhne na škálu už desítek kiloparseků. Tohle je část naší lokální skupiny, tady je galaxie v Andromedě, tu se dostáváte na škálu megaparseků. A to je část naší nadkupy, čili tady je kupa ve Virgu a tak dál. Tohle už je napříč 150 milionů světelných let a to je pořád málo. Naše nadkupa teď před necelými dvěma rokama byla detailně zmapována skutečně hranice, co všechno patří do naší soustavy galaxií. Říkají ty oblasti Laniakea, to je naše ta celá nadkupa zmapovaná. A tady máte, že jo, vymezený prostor, který do toho patří, a tady je napříč asi 160 megaparseků. A tady dál jsou nějaký další velký nadkupy, Perseus, Pisces, Shapleyova, nadkupa v Koumě. Takže ta vzdálenost toho signálu u nás je asi 2,5x větší, než je rozdělat tyhle nadkupy, čili tady, takhle někde daleko. No. Čili není to v našem, není to náš soused přímo, ale není to zase tak extrémně daleko, jo? Čili je to pořád v nějaký nadkupy v sousedství, ale kde, to nevíme. A co by určitě pomohlo je, kdyby člověk měl další observatoř, protože pak nebudeme mít jenom kužel na nebi vysvětšený, ale budeme mít už nějak triangulací, že vysvětšenou menší oblast a byla by šance něco vidět. K tomu, k té družici Fermi teda jenom ještě k tomu signálu, jenom drobnou poznámku, trošičku, teda nechci to znevažovat, ale oni těch drobných signálů, který pozorovali hned potom, tak během toho měsíce pozorovali asi 30 podobných, jo? Čili to je jeden z mnoha signálů, je to gamma teda signál, je to rentgenet ještě tvrdší, čili může to souviset, nemusí, ale to si je všechno, co jsem tak, výborně, tak čas už se nachýlil, tak já bych s dovolením zkusil během 3-5 minut ukončit celé povídání. V podstatě přesně v tom okamžiku, kdy kolega Hejrovský řekl, že by bylo dobré více lokalizovat. Takže já vlastně budu mít stejný obrázek, kde se ten zdroj nacházel, tak vypadá to optimisticky, protože tento roce, pravděpodobně v druhé půlce toho roku, bude dokončena sesterská observatoř, nikoliv tedy Advanced LIGO Hanfordu a Livingstonu, ale připojí se k tomu ta evropská observatoř Virgo. To znamená pokročilé Virgo tady u té Tyzy a tady bude mít podobnou citlivost. A to už opravdu jsou tři místa na země kouli, které by mohly v průsečíku těch kuželů lokalizovat s přesností možná na několik úhlových stupňů, odkud ten zdroj z gravitačního signálu přišel a pak by se tam mohly zaměřit některé jiné teleskopy, observatoře a tak dále. Další, v trošku delší perspektivě, můžeme čekat do několika let, 8-10 let, že bude postavena v Indii teda úplně podobné identické zařízení, jako je LIGO v tom Hanfordu a v Livingstonu, tak to by byla čtvrtá velká stanice. Takže ještě na závěr, teda Advanced Virgo bude uvedeno do provozu letos, tak tady máme oblast kolem Pizy, že jo, na Apeninském poloostrově, že jo. Vidíte, že jsou před dokončením, mají tam podobná uchvatná zařízení, optická lavice, že jo, tady mají zavěsené systémy, tohle je beam splitter, tady tohle, co je tady vlevo,
je to úplně jak ze Star Treku, teda žlutý obrázky. To, co tady vidíme, je třeba tohleto, to je 10 metrů vysoká věž a to je ten atenuátor. To jsou ty závěsy, tady je to zrcadlo na závěsu, závěsu, závěsu a to celé nějaké invertované kivadlo s přesně nastavenými parametry, aby ty signály se nedostaly do vnitř a tak dále. Takhle to vypadá v reálu, to jsou ty 10 metrů vysoké věže, na nich jsou tedy zavěšeny ty zrcadla. Takže advanced review je přesně před dokončením ve správný okamžik. Můžeme očekávat během několika měsíců, že bude operační. Vize. Jsou další vize, jak jít dál. Budeme muset jít pod zem, začít chladit na nízké teploty, nejspíš používat jakostnější zrcadla, možná nějaké velká zrcadla ze safíru. Tak jenom taková vize existuje. Detektor třetí generace se tomu říká. Detektor 2,5 té generace se staví v Japonsku v této době, už tam bude postaven za zhruba 5 let, takže vypadá optimisticky v této okamžik. Peníze potečou, protože objekt byl učiněn, tak můžeme čekat na další astrofyziku. Jenom všimněte si, tohle je zatím jenom ideový projekt, ale oni plánují, že tenhle ten tzv. Einstein teleskop, který by měl být někdy po roce možná 2020 a později, by měl být takovou citlivost. To znamená, tady už jsme někdy opravdu na řádu 10-24 poměrně širokém pásmu. Takže dá se jít pravděpodobně technologicky dál, ač to zní neuvěřitelně. No a nemůžu neuzavřít, prostě pak je další velký projekt poslat interferometr do vesmíru, projekt LISA, něco takového poslat družice 3, které by běhaly takhle kolem sebe, udržovaly v této konfiguraci a mezi nimi jsou vyměňovaly ty laserové informace, že laserový signál a měřili zase interferenční způsobem ty vlastní vzdálenosti. Nebudu teď příliš rozebírat, to byl velký projekt, který už možná může být 20-30 let, ale bohužel prošel jakousi peripetii, ač vypadá velice pěkně. V roce 2010 NASA odstoupila od tohle projektu, takže vypadalo, že úplně skončí. Nicméně Evropa převzala to finanční břemeno a rozhodla se s ním přepracováním, trošku to zmenšit, udělat jenom dvě ramena, vypustit tenhle ten systém a dokonce byl vybrán jako takzvaná mise, velká mise L3, která bude hned další v pořadí, takzvaném programu Cosmic Vision. Takže to vypadá dobře, na druhou stranu ještě v tento okamžik nebylo definitivně schváleno, že budou přiděleny finance a plánuje se, že to bude někdy tak za zhruba 20 let provozu schopný. Tak všichni teď doufáme, že po tom velkém úspěchu se k tomu znova připojí Amerika a NASA, že se tam objeví víc peněz a možná se to třeba trošku urychlí, tak můžeme držet palce. Trochu to záleží na tom, jestli uspěje LISA Pathfinder, ale já bych ještě předtím řekl, podívejte se, my jsme právě nakoukli do vesmíru gravitačníma očima v jednom jediném úzkém pásmu od 20 do 100 Hz nebo něco takového. Ale podobně jako v případě těch magnetických vln, jo, to spektrum má dneska 100 oktáv, že jo? Takže podobně i ty gravitační vlny jsou různých frekvencí a my můžeme zkusit začít koukat různými způsoby do celého spektra těch gravitačních vln. To, co jsme teďka udělali, to LIGO a VIRGO na Zemi, kouká na nějaké srážky černých děr, hvězdných hmotností, neutronových hvězd a tak dále, někde v tom pásmu kolem desítek 100 Hz. Kdybychom postavili tu mísu ve vesmíru, tak by se koukala někde semhle na nějaké milihercové gravitační vlny, úplně jiné zdroje, typicky srážky supermasivních černých děr, jádry galaxií. Ale existuje i možnost koukat na ještě nižší frekvence, a to pomocí sledování pulzarů, jejich přesné korelace časové a tak dále. A dokonce můžeme koukat na gravitační vlny, které by měly řádově rozměr rozměru vesmíru skoro, nebo desetin rozměru vesmíru, a to díky sledování mikrovlnného záření elektromagnetického a rozboru speciálních perturbací, takzvaných B-módů, by v principu bylo možné lokalizovat kosmologické gravitační vlny až takto obrovských gravitačních vln. Takže já bych tím chtěl říct, že jsme v podstatě na začátku objevu celého nového oboru astronomie, který může začít zkoumat celé spektrum a kdo ví, co nás tam ještě čeká. Takže vypadá to docela optimisticky a vypadá to optimisticky technologicky, protože sonda LISA Pathfinder, která právě má zkoumat ty klíčové technologie, ty velké lizy, je právě ve vesmíru a právě začíná detekovat, zdali vůbec ta technologie je možná. Takže tohle je takový ideový projekt té lizy. Tady vidíte testovací tělesa za zlata a platiny, aby na ně nepůsobilo magnetické pole. A tady vidíte optickou lavici v té sondě, která proměřuje s pikometrovou přesností relativní polohy těch volně půjících těles ve vesmíru, což je jádro toho systému LISA. Tady vidíte, že ho však bylo popsáno, nějaký velice jemný testovací motorky a tak dále. No a prožíváme úžasnou éru v této, protože ta sonda byla vypuštěna, vidíte, začátkem prosince teda z Kourou, že jo, což je kosmický port Evropské kosmické agentury.
A tady je ta sonda, která se dostala několika manévry tady do liberačního bodu L1, tam doletěla před měsícem. A před 14 dny, v podstatě v tom týdnu, kdy byl ohlášen doběh gradačních vln, byly ty testovací tělízka tady uvolněny, takže už volně půjí v tom kosmickém prostoru a během jednoho, dvou týdnů spustějí tady tohleto optický systém a začnou teda zjišťovat, zdali ta technologie vůbec funguje. Uvidíme během několika dalších měsíců, zdali ten projekt se zdaří. Ten pokus má trvat zhruba rok a jestliže bude úspěšný, jestliže se sežene víc peněz třeba z Ameriky, tak třeba se dočkáme dřív než v roce 2035. Takže tím bych se dovolil uzavřít to celé povídání. Začali jsme historií, povídali jsme detailně o tom vlastním objevu a teď jsme skončili budoucností, která vypadá docela růžově v ten okamžik. Takže uvidíme, co bude dál. Já bych vám moc poděkoval za velkou vytrvalost, povídali jsme přes 2 hodiny, no a to už je skoro náš standard na těch večerních čtvrtečních setkáních. Ale snad to bylo strašně zajímavé, snad to bylo strašně aktuální. Já vám moc děkuji. Možná, než úplně skončíme, poprosím, jestli má někdo o několik rychlých dotazů. Pak uděláme přestávku, aby mohli odejít ti, kteří jsou opravdu úplně znavení nebo mají jiné povinnosti, odešli. A my tady dál ještě setrváme a pro ty, co ještě by chtěli vidět nějaké detaily nebo o tom diskutovat, polemizovat, tak můžeme pokračovat ještě další 2 hodiny, protože je posluchána rezervována až do večera. Tak. Takže prosím, odebírám diskuzi, jestli někdo se chce zeptat kohokoliv tady z mých kolegů na jakýkoliv dotaz související s objevem či historií či budoucností. Tak, tady, prosím. Je na mikrofon. Dobrý den, já kumpeta. Já myslím, že to jsou... Já bych se chtěl zeptat, jestli kdyby se začaly teda dělat ambicioznější projekty a chtělo by se dělat nějaká jakoby nová forma astronomie, tak jestli je to vůbec možné tyhle ty jakoby v vozovkách dalekohledy nějak směrovat, protože jakoby gravitační vlny přece nejde. Ano, tak směrovost je jasná, to jsme tady nezmiňovali, nebyl na to čas, ale samozřejmě i ten interferometr LIGO má svůj směrovou charakteristiku. Když se na to podíváte, máte tady 2 ramena, a my musíme, to, co vlastně měříme, je relativní podíl těch 2 ramen. Kdyby na potvoru v rovině toho detektoru přišla gravitační vlna takhle, tak samozřejmě způsobí, bude posouvat těmi tělesy takhle. To znamená, ty délky těch ramen budou prakticky stejné, my nezaznamenáme ten signál. To znamená, i ty detektory mají samozřejmě svoji směrovou charakteristiku, jsou směry, kde jsou slepé, tak říkajíc. Jsou to nějaké siny, kosiny, teta a ví, zhruba řečeno, když se to přepočítá. A to se samozřejmě v těch analýze těch signálů, jejich porovnávání, LIGO a Livingstone, musí všechno započítat. To znamená, oni vědí, že stejný signál přišel v různých rovinách a v různě tedy citlivým směru toho detektoru, to se všechno faktorizuje a započítává. Takže v tomto smyslu oni jsou jakoby směrově citlivé nebo necitlivé, bych spíš řekl. Že? Ale na co vy se ptáte, jestli jsme schopni zjistit, odkud přišel ten zdroj, tak k tomu bohužel budeme potřebovat jako ty několik různých stanic už kvůli těm koincidencím po celé země kouli, že? Takže předpokládám, že během 5-10 let budou fungovat ty 2 v Americe, bude během tohoto roku další stanice tady v Evropě, během 5-6-7 let bude další LIGO v Indii a k tomu se přidá ta Kagra. A jestli už máte 5 takhle ultracitlivých detektorů, tak průsečíky těch kuřelů jich tam tolik, že ta statistická analýza té lokalizace bude možná několik úhlových minut třeba. A to už je dost na to třeba, abychom se podívali, jestli tam je nějaká galaxie nebo kupa galaxií. A samozřejmě jsme na začátku, jo, ale uvědomte si, když Heinrich Hertz v těch 24 letech po tom Maxwellovi, tak tam měli skřičky, že jo, tak nějaký směrový charakteristiky. Rozumíte? Tak a tady máme daleko slabší interakci, 10 na minus 40krát slabší interakci než elektromagnetická, takže je v podstatě zázrak, že to je možný. A lidi jsou dost chytlí na to, aby udělali to, co je nemožný zdánlivě. Takže já bych řekl, že ta směrnost bude daná multiplikativním charakterem, že bude mít několik stanic, primárně tedy. Chce to někdo doplnit z mých kolegů, nebo? To už se nedá doplnit. Nedá se. Tak prosím, tak. Ještě 1, 2, 3 dotazy, abychom příště nedržali ty ostatní. Ale... Když se zeptat, jak je to s polarizací? No, tak pan profesor Bičák tady zmiňoval o tom, že existuje 2 polarizace. V tom jsou si právě ta teorie Einsteinova a Maxwellova podobný. Obě připouštějí vlny, které se šíří rychlostí světla, jsou příčinné povahy a připouštějí dvojí polarizaci. Ale zatímco v případě elektromagnetismu máme polarizaci lineární jenom tak a tak, tak máme dvojí polarizaci u těch gravitačních vln a
Je to to, co tady přesně ukázala pan profesor Bičár, našel bych to tady další časom a nakreslím. Jedna polarizace se projevuje tak, že kroužek kreslovacích částic kmitá tak, že se deformuje ten kroužek do splácajících se elips a ty osy, vlastně vlastní vektory, vlastní směry tohohle tenzůrku příčního jsou takhle. A druhá polarizace je totéž otočenou 45 stupňů. Prostě je to kmitá takhle a takhle. Tak to je, jsou ty dva polarizační módy, takže v podstatě se to liší o nějaké otočení v tom příčném prostoru těch detektorů. V nějakém slova smyslu lze očekávat do budoucna, že bychom mohli něco říct i o těch polarizacích těch vln, které přicházejí. Ale to rozhodně budeme potřebovat daleko více detektorů, to je teď jako mimo hru. Ta polarizace je zajímavá tím, že jsou rivalní teorie gravitace, jmenuje tak takový ty, co si lidi myslí, že jsou pozůstatkem nebo nějaká slabá limita strunových teorií, takže v sobě mají nějakou skladární složku. A pak se tam objevují další polarizační mody, a to by bylo zajímavé, kdyby se někdy dalo detekovat. To je asi daleko, ale Holanděni například už dělali detektory, které byly kulový, které by právě mohly sledovat to, jakým způsobem skalární složka, kdyby gravitace byla popisovaná skalární složkou, nejenom metrickým tenzorem, by reagovaly. A nebo to může být i metrická teorie, ale může mít jiné rovnice než Einsteinovy a pak tam třeba může být mod, že ten testovací kroužek, jak řekl pro Zrovičá, se prostě bude rozvětšovat, no a bude takhle oscilovat tam a tam. Takže tím se dají ty alternativní teorie testovat, zdali jsou pravda nebo nejsou pravda, ale o toho jsme myslím ještě nějakou dobu daleko. To přece bude vyžadovat lepší analýzu a vědět vůbec, uvědomte si, tady máme první signál, který vlastně byl naštěstí tak silný, že o něm není vlastně moc pochyb, jako na hranici 5 sigma, 5 standardních jednotek, že jo, něco, co se může stát jednou za 200 000 let, když to statisticky zkracujeme, to je vlastně velké štěstí, takže možná předeběhnu někoho z vás, zeptáte se, tak byl nějaký další signál naměřen, no to my ještě nevíme, oni to neodtajnili. Jako proslýchá se, že pravděpodobně v prosinci tam byly další dva podobné signály, nějaký byl v říjnu, ale nakolik bude průkazní, to uvidíme za měsíc, za dva, až zveřejní ta data. Že? Ale když chtěli dostat dalších 100 až 200 milionů dolarů, aby udělali advanced rigos, tak dělali odhady, ale už realisticky, na základě těch analýz, numerické relativity, pretorius a tak dále, a tvrdili místo přísežně, že budou mít signál tak jednou za měsíc, jednou za týden. No a ono to tak zhruba možná může třeba to už jako fakt dobře odhadit. Pod silný argument taky je to, že na vylepšování zbrojní charakteristiky USA se dává asi miliardkrát víc než na tyhle ty LIGO, takže to jsem vždycky jako... A krom toho strašně záleží, byl velikánský experiment Gravity Probe B, který měřil dragging inerciálních systémů, jak se mění osa setrvačníků, a ten stál taky skoro miliardu dolarů. A tam hrálo strašnou roli to, že ten vedoucí Everett byl takový postavy trošičku jako Einsteina, měl velikánský háro a tak tady vždycky přesvědčil kongres a dali mu další peníze. Bylo to neuvěřitelné. To je sám měl to háro, podal to úžasný impresivní. To je experiment, který začal, byl navrhovaný v roce 59. A když se chcete podívat na výsledek toho experimentu, tak se podívejte do Classical Quantum Gravity do listopadu loňského roku. V té době Američani poslali člověka na měsíc, byl vypuštěn Sputnik, já nevím, co všechno proběhlo, a ten experiment se nakonec uzavřel a napozoroval se to jenom z přesnosti asi 14%. Ten dragging je to, že ten osa setrvačníku se točila v satelitu v důsledku toho, že rotuje Země. Tak teď mi vlastně napadlo, možná se vás někdo zeptá, jak to bude s Nobelovou cenou, tak já to skoro jistě si typujeme, že to Nobelová cena bude, protože to je skutečně něco tak jasného, prokazatelného a důležitého, že to bude Nobelova cena, jestli bude letos nebo příští rok, to můžeme jenom spekulovat, můžeme si spekulovat o tom, kdy ji dostane. Vážní kandidáti jsou otcové zakladatelé toho projektu LIGO, o tom není pochyb. Jedním z vážných kandidátů je Kip Thorne, kterýho jsme tam viděli na tom úvodním slajdu, tak možná, že můžu se vrátit úplně na začátek a promítnout tady zase zpátky ten obrázek. Ne, vlastně to nebylo uprostřed, to bylo uprostřed tady na začátku. Tady je máme. Takže tady někde vidíme z té tiskovky, že jo, tady máme Kipa Thorna, který se teda v poslední době hlavně angažoval v Hollywoodu, že jo, a dělal ten Interstellar, ale předtím udělal spoustu věcí v 60. letech. On vymýšlel teorii kolem gravitačních vln, černých děr a tak dále. Pak třeba poprosím profesora Bičáka, aby řekl pár osobních vzpomínek z té doby, kdy on na Caltechu pobýval. Tady je teda Gabriela González, že jo, jedna z mluvčích toho projektu, a tady je Ray Weiss, taky jeden ze spolupracovníků z MIT, který byl první, který vlastně pořádně vzal, pardon, ještě udělám odbočku, že jo, o tom použít interferometr k detekci gravitačních vln spekulovali někteří lidé už v 60.
70. letech, ale byly to spíš jenom takové koncepční ideje. Když to Ray White byl první, který opravdu rigorózně technicky rozebral zdroje šumů a jak to technologicky stavět. Takže rozhodně tohle je významný člověk, který stál u zrodu technologie těch interferometrů. A pak ještě je Ron Driever, který, jak oznámil Tipton, nebyl účasten na té tiskovce, protože je už vážně nemocný, nemohl se tam dostavit. Tak to je ta trojice lidí, kteří stáli u zrodu počátkem 90. let projektu LIGO. Tak já nevím, mě by přišlo, že tyhle tři by byli přirození kandidáti. Tak teď možná bychom poprosili profesora Bičáka, aby řekl něco o to, typu Tornovi. No, tady, nikdo se na nic na něj neptá, já jenom chci říct, že tamhle ta Gabriela Gonzáles, já se na něj ptám. Ta byla na naší konferenci, kterou jsme tady dělali ke stoletýmu výročí pobytu Einsteina v Praze, tak byla na naší konferenci, ale potvůrka nám nenapsala nic do konferenčního sborníku, kde spousta lidí napsala hodně věcí, ale to už asi byla moc zaměstnaná. Ale je pravda, že teda je na nich obdivuhodný to, že tak dlouho čekali. Já nevím, jestli jste tady viděli ten velký rozdíl od Kipa Thorna. Možná, že řeknu jednu věc o Kipu Thornovi. Ne, to jak chodil počítat do baru pod nahaté slečny jako fireman a podobně, ale já byl člověk, který se staral velice o studenty a podobně. Ale řeknu vám svoji příhodu, já jsem teďka Einstein Institut je v Bolmu u postupy, takže já jezdívám tam většinou, ale před nějak tak v roce 90 ještě byl v Garchingu spojený s Ústavem astrofyziky. A já jsem tam byl jednou, že jsem něco dělal kolem kosmologie, když mi bylo 60, a tam lidi se strašně bavili o tom, že mezi lidma, kteří počítají supernovy, jsou strašlivý třenice a že ty skupiny se mají strašně neradi. A říkali, jak je to možné, že s těma detektorama gravitačních vln to takhle nechodí, že oni to Virgo spolupracují s LIGO, oni s LIGO nikdy neřeknou nic dopředu, dohadovali se vždycky jedině společně. Tam mezi těmi autorama je spousta lidí z toho Virgo, jsou tam kluci, kteří počítají vyloženě modely a nemají s tím pozorováním nic společného mezi těma tisíci, deseti nebo kolika autory, který tady prostě, tady je collaboration, to, že to tam je právě. No ale ten Hildebrand, který dělá supernovy na tom Institutu astrofyziky v Harkingu, říkal, já myslím, že je to všecko dáno Kipem Thornem. Že Kip Thorne prostě má tak dobrou povahu, že dokázal tak pěkně slaďovat ty jednotlivé skupiny dohromady, že opravdu tam nikdy nevznikly žádný jasný třenice a byl to takový společný úsilí, který takhle bylo korunovaný. A vidíte i tu jeho skromnost tady, že jo? Ten Kip byla spousta lidí, kteří počítali jako zdroje gravitačních vln, ale Kip třeba v roce 1980 napsal tři tlustý články do Reviews of Modern Physics, které se všechny týkaly vlastně jedním hodně matematický, druhý víc experimentální, pravděpodobnost toho, že si něco napozoruje jako zdrojů gravitačních vln. A také to LIGO propagoval, že jo? Ale to, co on v tomhle odpovědi napsal, je, já jsem tak šťastný, že jsem spojen s takovýma perfektníma experimentátorama, že jo? I když on to sám nedělal. Takže myslím, že tu velkou roli v tom hrál, opravdu. Já myslím, že Nobelovu cenu určitě zasloužím, protože ono je takové nějaké staré odnocení krásy měst, na první světě Vinovo. Tam byla Praha na třetím místě. My jsme před nějak asi 10 lety nebo jak překládali knížku od Kipa Thorna a tam on nám tomu napsal úvod. A v tom úvodu uvádí... Co? No a ono to už nebude dlouhý. V tom úvodu uvádí, že nejkrásnější města na světě jsou San Francisco a Praha. Takže jsme povýšili a to je za to, co si zaslouží Nobelovu cenu. Ačkoliv ne, to je úplná absurdita. On je Mormon. On je původem z Utahu, ale byl z univerzitní rodiny a on se zasloužil o to, že náš učitel, který díky bratrské pomoci bohužel brzo odešel, Karel Kuchař, tak se stal profesorem v Utahu Salt Lake City. To byla evidentně vliv Kipa Thorna. A díky jeho vztahu taky k Praze, že jo, já jsem tam mohl odjet po ročním boji s různými úřady. No. A na 5 měsíců místo na 2 roky. To bylo 70, no. A to ještě to bylo díky Kvasnicovi, který znal někoho na ústředním výboru.
Tam je dotaz. Řekněte, prosím, mě to zajímá, jak to pečka vypadá, hypotetické částice graviton. Jak to vypadá s existencí hypotetické částice graviton? Tamhle doktor Šimák tvrdí, že byl právě pozorován v CERNu. Ale já mu nevěřím, když je to jinak důvěryhodná osobnost. Nic takového není. To, co je teď pozorovaný, je možná, ještě ne dokázaný, je existence jakési hmotné částice, rozpadající se na dvě gama, jehož hmota je 735 GeV, přibližně. Ten rozpad gamma připomíná Higgsův bozon, který, jak víte, má 126 GeV, a samozřejmě dvě gamma, každý gamma je jedna minus, spinově, a ty, když se složejí, tak může být 0 plus, anebo 2 plus. A ty 2 plus je tensorový, což by mohl být kvantová čísla graviton, ale nic víc nedá o tom říct. A spíš diskuze, jak jsem nedávno viděl, spíš, že to není. Zatím... A to by měl být hmotný graviton, jo? Jsi nedal obklidovou hmotou? To by musel být hmotný, ano, ale to je hloupost. No. Jo, právě, to asi ne, to jsou jednotky. Ale na tohle se dá odpovědět tak, že je to stejný jako s elektronikou. Klasická limita kvantové elektrodynamiky, nebo rozkvantovaného elektronického pole, to je z fotonů, je Maxwellovská teorie. A je to v tom, že máte obrovské množství fotonů, tak vám dává elektromagnetickou vlnu, elektrický pole a tak dále. Tady pozorujete vlastně klasickou vlnu pořád. A že jo, to je obrovská vlna klasického charakteru, která odlítá od téhle týče díry. A ta kvantová teorie gravitace neexistuje. Teďka je docela zajímavý člověk u nás, právě dneska přijel takový Mexičan, nebo z mexického původu, Daniel Sudarský. Zítra bude mít seminář, on bude překvapený, když tam všichni přijdete. Ale on má takovou zajímavou myšlenku, protože až Dekar se velice snažil o dělání kvantové gravitace a strunaři si myslí, že dělají kvantovou gravitaci. A on si myslí, že je potřeba začít s kvantovkou a začít s gravitací a snažit se to přibližovat nějak k sobě dohromady. Ne rovnou pracovat v těch velice matematicky sofistikovaných teoriích, jako je ta třeba loop quantum gravity nebo ty strunové teorie, ale prostě je třeba dát na prvou stranu Einsteinových rovnic, tím o tom dneska povídal, dát střední hodnotu tenzoru energie hybnosti bez toho zdroje, že? Ale střední hodnotu dělanou v nějakým kvantovým stavu, v nějakým psí. Ale teďka co se stane, když se bude měřit a dojde ke kolapsu vlnové funkce, tak to psí se nespojitě změní se nespojitě i ta pravá strana a jak to bude s tou levou stranou. Takže on bádá na takový téma podivnostma, ale je neortodoxní rozhodně, ale rozhodně se nedá říct, že pozorování gravitačních vln jsou gravitony, když se dá říct, že ano, jestliže se to jednou podaří opravdu. Ten graviton jako takový bude hrozně těžký pozorovat. To vy už se toho nedožijete. Právě jsme zaznamenali vůbec první klasickou vlnu gravitační a to je pak nějaké kvantové efekty její. To je samozřejmě... Já parafrázuji, minulý týden bylo sympozium o Ernstu Machovi v Brně. A já jsem taky byl a tam je pan profesor Černohorský, který mu je 93 let a já jsem něco žertoval na jeho věk a on mě opočil, člověče, ty seš úplně jako Zdeněk Nejedlý. Protože Zdeněk Nejedlý, ten prý dostal nějaký dárek, když mu bylo asi tak 87 let, nějaký hodinky nebo tak, a říkal, že tomu můžou jít aspoň 20 let sami, než by se na to. A on prý těm lidem říkal, no to už z vás mnozí nebudou žít. Ještě bych na ten graviton reagoval, myslím, že podobná otázka padla i na té tiskovce před těmi 14 dny, jak Kipton reagoval, a já to tady můžu přečíst, protože oni v té diskuzi toho článku v tom fyzikálu se k tomu zmiňují a píšou, že zatím mají jenom omezení na hmotu gravitonu, že musí mít menší hmotnost než 10 na minus 22 elektronvoltu lomeno C na druhou. Tak co s tím, no tak ano, tak je to prostě omezení, ale k tomu říkají, že to je sice tisíckrát lepší omezení než pokusů, které se dělají ve sluneční soustavě, ale pořád je to horší výsledek než ze slavného škočkování gravitačního. Takže dneska máme daleko asi přesnější omezení na maximální možnou hmotnost gravitonu, pokud existuje. Ještě bych chtěl připomenout, že samozřejmě jsou teorie nebo modely spíš podmogy s více dimenzema, kde se mezi tou gravitací a normálníma interakcemi toho typu elektrových a tak dále dává jakási a takže tím, že srazíme exponenciálně počet dimenzí nebo navýšíme, tak se můžeme v té energetická plazma
dostávat z jedné oblasti do druhé. Tím se například řešila takzvaná ne temná hmota, ale černý prostor. Myslíš, to byla energie? Jo. Ne, temná energie, ne. Já jsem se... Černý prostor je černý divadlo tady. Prázdný. Od 10 na 12, 10 na 18. To je od Plankovy meze do... Jo, takhle. Různý energický škály. Energický škály, ale... Tam se taky počítá jako... V podstatě, proč je gravitace tak slabá, ale, že nám utíká do těch vyšších dimenzí jediná a tak dále. Ale zase těch některých těch modelů ukazují, že by těch dimenzí bylo minimálně 6 nebo víc, anebo jenom 1 a nebyla lineární, ale exponenciální. No. To, já jsem někde četl tady, že vlastně je velice významný objev tady těch gravitačních vln, protože lidi se přestanou zajímat o takové věci, já doufám, že tady nikoho neurazím, já si vážím těch teorií, ale jako jsou teorie vyšších dimenzí, jako jsou strunové teorie, jako jsou multiverza a podobně, když začnou dělat konečně pořádní věci. To někde psali nějak, že prostě ta detekce a to. Tak prosím, ještě tedy možná jeden, dva, tři dotazy a pak přestávku už tu požadovanou. Máme skoro 3 hodinám. Tak. Tady mám dotaz. Nevím kde. Tam. Já bych se chtěl zeptat, jak to vypadá v současné době s těma rezonančními detektory. Já nevím o tom, že by nějaký byl provoz v této okamžiku. Je nějaká šance, že by třeba časem jako... Nevidím šanci. Nezávím se ty koncepční vize, že by se vzal opravdu třeba nějaká sféra ze safíru a tak, ale byly to v podstatě jenom články teoretické. Já vím, že v dnešní době se staví jeden teda v Brazílii, Mario Schemberg. Aha. A to je teda ještě ten Mary Grail. U absolutní doly, že ale bylo co největší. Tam psali 20 milikrát. No. Byl prýhlo těm rezonačním detektorům pak ke konci, že jako byli tady v Evropě v celu. Dobře, já nevím, já bych znovu řekl, že v ten okamžik zdá se, že tohle s naší technologií je zvládnutelná. Třeba se k tomu někdy vrátí, ale v tento okamžik... To byly výborní Rusové, že jo, Bragické, ale ty skolabovali s kolapsem Sovětského svazu, takže oni měli takový obrovský monokrystaly jako detektory. A ostatně ale Bragické je podepsané v tom článku taky, což je Kipem Thornem, že Bragický toho furt udělal jako kvantový nebolice a podobně. Tady ještě dotaz. Tady. Já bych se jenom zeptal, zdali doufáte, že se projekt LISA vrátí do starého konceptu po tomto objevu do TROI, interferometru na vzůstavu. Já doufám, že se vůbec jako ta Amerika připojí a přidá další peníze a bude to rychleji. To je jediná moje naděje v tento okamžik. Jestli se vrátí k původnímu konceptu, nebo zůstanou toho zmenšeného, to nevím. No zase ta zmenšená verze má tu výhodu, že tam není potřeba tak velký ty Cassegrainovy teleskopy, že místo 40 cm stačí jenom 20, takže ono to vlastně je, a zdá se, že ta citlivost bude podobná. Takže zase ten odklad 10-15 let umožnil pokrok technologií, že není potřeba dělat tak obrovský třeba ty zařízení. Takže nevím, jestli by došlo k revizi zase další, že by byla ELISA, jo. To nevím, já jenom doufám, že teď to dostane trošku větší prioritu, jo, a že se ta Amerika přece jenom trošku tomu může všechno skončit, pokud ten Pathfinder nedá výsledky tak, jak se čeká. Ale jsou lidi velice fikaní, jako Bertotti, což byl relativista takový matematický, čistý, ale potom začal dělat hodně experimentální věci, ten nevěří, že se dá tak přesně ten volný pát a tak tyhle zrychlení měřit, které jsou potřeba ke výsledky. Takže za rok se bude vidět víc. Ale na druhou stranu ta volná tělesa tam pluví, ty mikro... To jsou malinký motorky, tady mám vlastně kousíček, tyhle ty korekční motorky, které tady vidíte, ne, tadyhle jsou vlastně. Ty mají tah mikroniutny, jo, to je prostě neuvěřitelný úplně, to nejsou meganiutny, jak by startoval Saturn 5 na měsíc, jo, prostě. Tady jsme na úplně druhý škále jako kosmických technologií a ty se dá se, že jako fungují teda. A ta optická hlavice fungovat bude, protože to je de facto odvození z toho, co je v tom ligu. Takže tam spíš jde o to, jestli to bude fungovat na dálku, bez toho ani by to mohlo opravit nějaký člověk, když se něco pokazí. Že jo? Prostě uvědomte si, že to musíme poslat na 3 roky někam pryč tu lízu a rok nebo 3 a tam musí fungovat celý 3 roky bez zásahu člověka. V tom je ten technologický problém. No? Ale každá z těch komponent jako byla nezávisle otestovaná. Otázka, jestli bude fungovat dohromady a tak dále.
nebo to, jak je to prostředí, že jo? To, ten vtip toho je prostě drakový satelity, že jo? Tam jsou kuličky nebo tady tyhle ty nějaký kvádry, které musí padat přesně po geodetikách, jo? A ty motorky malíko jsou proto, že když vám nějaký kosmický smetí ze strany narazí, tak on se zapne, aby se nedotkl nějakého obalu, ten kouříček se volně padá, opravdu přesně bylo. Je o to mít naprosto přesný volný pád, že jo? A jestli to s tou přesností, já nevím, jako bude záležství. Opravdu nebo ne, tak to se uvidí. No. Ale oni to dokonce, ale tam to asi není, já nevím, jestli nevíš, oni uvažovali o tom, že by testovali, existuje taková ta teorie, kterou vylepšil Bekenstein Mond, ale slyšeli jste o tom, že jo, to je takový, tady možná David o tom ví, to je teorie, která byla nejdřív daná ad hoc jedním Izraelitou a která měla vysvětlovat temnou hmotu galaxií. A Bekenstein, který loni zemřel, teda, tak ten s tou udělal teorii Bohr. A ta pí se dala testovat právě, když by se to dostalo a zůstalo to v tom L1 bodě, ale já nevím, jestli to realizovali nebo ne. Modified Newtonian Dynamics, ne, co tomu říká, že jo? Ta zobecně na takové variantě. Jo, to je ta, Bekensteinu, jo. Čas asi nazrál. Tak vám moc děkuji za to, že jste vydrželi, že jste přišli v takovém počtu, že jste vydrželi a že jsme tady mohli spolu oslavit vlastně ten velký úspěch. A je to spíš příslip do budoucna. Vlastně dá se, že budou přicházet další objevy v tomto duchu. Ještě bychom taky byli vděční, kdybyste vrátili jim z podpisy. Aha, jim z podpisy. Tak děkujeme. Děkujeme za účast. Takže kdo má nějaký konkrétnější dotaz, nebo chce sdělit něco k nám, tak...